Furt nie zu was? Ciemne? Nie. Už je. Už. Tak, konečně, už jsem se lek. Tak, já vás tady vítám v netradiční dobu, dneska v pátek, ale se speciálním streamem a se speciálním hostem. A je to představení nový mapy pro Farming Simulator 22, dlouho očekávaný, aspoň z naší strany. A je to mapa Carpathian Countryside, neboli Karpatský venkov. A já jako svého hlavního hosta tady vítám mistra Hektora, což je autor této parádní mapy. Takže Hektore, ahoj, zdravím. A samozřejmě kluky Šmudla, Idem, Listonoš a George, ty jsou ještě v úžasu, stejně jako já, že Hektor přijal tu naší nabídku a dneska tady chvilku s náma na té mapě zahraje. Vítám samozřejmě všechny na chatu, ještě jenom si ho obnovím v telefonu. OK, už mi běží, takže zdravím všechny na chatu. Bylo to takový překvápko, který klaplo a já za to moc krát děkuju. Já jsem na slovenský vesnici v 19. nahrál asi nejvíc ze všech map farmingových přes 1000 hodin, pak už jsem tam spíš tak blbnul, ale ta mapa je pro mě srdcovka, takže já si toho nesmírně vážím i té práce. A dneska si tady představíme tuhle tu parádu, která vyšla dneska odpoledne, i proto jsme se rozhodli právě vydat ten stream v netradiční čas. A představíme si tu mapu tady společně s jejím autorem. Takže ještě jednou díky Hektore, my jsme tady hráli 3 hodiny, nebo kolik s klukama hned, jak ta mapa vyšla. Trošku jsme to prolítli. Já ukážu celkový PDAčko. No, sorry, já jsem si slíbil, že nebudu skákat moc do řeči, takže kdykoliv Hektor bude chtít něco říct, tak samozřejmě máš přednostní právo. No, len to jsem chcel povedať, že určitě je to dobrý nápad, aspoň můžem ľuďom odpovedať na ich otázky, prípadne niečo spomenúť, čo plánujem ďalej s tým a podobné. Super, super. Já si dám jenom trošku nahlas na Discordu, aby tě kluci slyšeli i na streamu všichni. Jo. Tak, to by mělo být v pohodě. Takže tohle je celkový PDAčko. Já musím říct do začátku, že ta mapa vyšla na modhubu, takže skvělá zpráva i pro konzolisty. A chystá se ještě, že jo, druhá verze, jenom pro PCčka, která bude trošku pozměněna a budou tam další přidané produkce a spousta dalších věcí, ale tomu se budeme věnovat jindy. Dneska to bude tady o té mapě, která už vyšla na modhubu. A jak jsem říkal, tak jak pro hráče PCček, tak i konzolí, takže to je super zpráva. Spustili jsme to v modu nový farmář, to znamená, máme tady save ze singleplayeru. Hned můžeme ukázat ty pozemky, které dostanete do začátku. Tohle je hlavní farma pod tím pozemkem číslo 6. Jedno pole číslo 5, 4, 3 a tady 19. Je tady spousta výrob. Těch výrob je, tuším, že 9 tady, že jo? Můžeme potom všechno... Bude se, já nevím, kolik jich je takto. Můžeme všechny potom proběhnout na konci. Nemám jich počítané, já vím, že které tu jsou. Jo, jo. Takže jsou tomu... to ale také vezmené iba základné, tam jsem to moc nemenil. Jo, a mně se i líbí, jak jsi to tam zapracoval, právě jsme koukali tím, aby to prošlo na modhub, tak nám je jasný, že ty podmínky tam jsou docela přísný. Takže i když si použil ty výroby ze základních map, tak jsem na tu mapu si myslím, že sednou úplně. No, některé jsem tam chcel nějak zakomponovat, aby tam byly jako napevno v mape, a to samozřejmě potom je tu veľa miesta, kde si umiestniť svoje. Mm-hmm. Například jsou tu aj také lacné pozemky na kúpu, kde se dají stavať potom tvar produkcie. Koukali jsme tady v tom lese nahoře, tak tam je jeden pozemek zrovna, myslím, že v těch rohách, že jo, v těch lesích, tam jsou takový proluky. No, na PDAčku, hlavně na té pravé straně, tam jsou také malé parcely. Jo, to, co nám nabízel Šmudla tady pod tím pod nádražím. Tak jo, ta mapa oproti 19. se trošku změnila, ale mně se líbí ten styl, že zůstal zachovaný. Je to vlastně místo, kde mistr Hector přiznal, že odsaď pochází, takže je to jeho domovina, má k tomu blízko a určitě to i na té mapě bude znát. Stejně už jako to bylo na těch 19. A jdem si teda prolítnout celou tu farmu asi rovnou. No, keď můžem vzpomenout, tak v realitě táto oblast, která tu je na té mape, tak v realitě má přibližně nějakých 4x4 km. Je to zmenšené do standardních rozmerov mapy. To je 2x2 km. Jo. Takže aj tie veci sú k tomu rôzne prispôsobené.
a proporčné iné niekde miestami. Jasný, Ale, no. a táto pravá strana, keď sa pozrieme na PDAčko, tak tá je kompletne fiktívna. Väčšinou tá ľavá strana je taká dosť podľa reality. Já jsem dneska stahoval i pro kluky z Google Maps, že jo? Nebo myslím, že z map.cz jsem stahoval přesně ten pohled na, jsou ty vesničky Chtelnice, že jo? Dolní Lpašov a nahoře, jak se to jmenuje, u toho Kravína. Myslím, že i podle toho pomenovaný ten Kravín. No, sú tu reálne názvy, jo. Sú to obce Štyrusy, Štyrusy, Pančár a Kočín ešte. jo. A tahle ta pravá část teda, ta je tam jakoby smyšlená, že jo, s tím vlakovým systémem a s těma No. výkopama, ale chápu, že to je kvůli té hratelnosti hlavně. Paráda. Aby aj bolo kde predávať vôbec. Tak jo, tak jdem proběhnout tu farmu a všechny ty budovy jsou tady sběratelské předměty. Tuším, že jsou to ty z té americké No, mapy, že jo, ano, 100 těch je. sběratelek. Takže tady v tom hlavním farmářském domě tady máme celkovou mapu, pěkně všechno slovensky, všechny popsané pozemky, všechny ty prodeje a všechny výroby, takže to je úplně super, dokonce i s nějakýma náhledama, s fotkama. Tyhle fotky, co jsem sledoval tvůj Facebook, tak to jsou tvoje vlastní, že jo? Nie, Ne, tie někde jsi se ptal, jestli můžeš použít nějaký fotky z... Áno, tie sú od fotografa, teraz to je Majo, moment, ja si to pozriem. Pýtal som sa ho na práva, či ich môžem použiť. A to nejsou oni, co jsou tady? Tieto všetky, väčšina z nich. Dobře, takže i nějaký vlastní fotky. Tady máme nějakou kuchyňku v tom místním JZD, dokonce vedle jídelna. Si už si tady hrnou. Do většiny těch místností se dá dostat. Se mi líbí fakt to zpracování, úplně dokonalý. Sice použitý zase z jiných map, že jo, podle mě z nějakých těch evropských, ale tím, aby to prošlo na ten modhub, tak to není Väčšinou asi. sú to objekty z originál map, konkrétne to telefon z 19. Tak, tady máme zaměstnance měsíce a my jsme se s klukama dohadovali, jestli jsi to ty. No, nie je tento, čo je tam teraz zobrazený, ale ten obrázok sa mení každý mesiac v hre. Aha, super, tak Na to je. jednom z nich som aj ja. Dobře. Takže tady se vám budou měnit postupně pracovníci měsíce. No, sú to také trošku také, povedzme, že vtipné obrázky. Jo, paráda. Ale i to zpracování, jako tyhle ty detaily, jak tady je prostě krabice ze zdi s elektrikou, pěkně ještě nevomítnutá. Rádio. A tady už jsme se dostali do prvního hangáru, do nějakého přístřešku, který slouží jak na skladování těch velkých strojů. Vidíte, že tady máme do začátku kombajn od New Hollandu a slouží to zároveň jako trigger pro opravy. To se mi moc líbí, že na tu opravu si musíte zaběhnout tady do té dílny. A tady teprve máte ten trigger pro tu opravu. Nevím, jestli tady nahoře něco je, ještě na těch schůdkách. No, iba taká dekoratív, Jenom taký sklad. dekorace, ale právě to je super, jakože takový místo, kam normálně člověk nepoleze, ale zpracovaný úplně perfektně. Dá sa tu, chlapci odkrývajú jamu aj Teď a jsem to slyšel, odkryj tady ta už montážní. je len taká imidžovka, alebo Paráda, teda ale. roleplay. A když mě tam zavřete vevnitř, jo, tak mě to vyhodí. Dobrý, já myslel, že mě tu zavřete Jo. a už mě nikdo neuvidí. Tady jsou dokonce nějaký vlastní zvuky, že jo, asi na těch bránách jsem pochopil. Takže takhle vypadá ten první hangár společně s triggerem pro opravy. A ještě zaběhneme se mrknout zpátky do toho statku, protože tam se můžete dostat i nahoru. Tady tuším, že nebylo nic, že jo, v té převlíkárně. Ale dá se jít i Hore nahoru. je jedna miestnosť ešte. Jo. A to je tady v tom růžku, tak tady máte místnost, do které se dá jít a tam máte trigger pro převlíkání. To znamená, kde si volíte svoje oblečení a trigger na spaní. Takže paráda, můžete tady konce sledovat telku a někde se budou si psalo v tom popisu, že jo, zobrazovat ty sběratelské předměty na nějaký polici, tak to je tady. Práve som chcel spomenúť, áno, to je presne tá polička nad televízorom. Takže tam potom, když vyzbíráte těch 100 sběratelských předmětů, tak některý z nich se vám zobrazí tady v tom vašem kumbále, kde
kdy můžete přespávat. Tak já vůbec nestíhám chat, tak to mě dneska omluvte, tomu se ze začátku nebudu moc stíhat věnovat. Všude se tady dá rozsvěcet pomocí Rka. Moc se mi líbí i ty lampy, prostě. Máte ten zvuk? Paráda, paráda, nemám slov. Jak jsem říkal, už i ta slovenská vesnice pro mě byla v 19. jako srdcovka a já myslím, že ten diamant, co jsme tam s listonošem přidali, tak ten už tam zůstane, protože podle mě je to adept na, jestli ne nejlepší, tak jednu z nejlepších map českých a československých do 22. Takže zase jenom další nějaký stání krytý, kdybych něco zapomněl, tak mi říkejte, je tu spousta strojů, nebo takhle, v tom módu začínající farmář dostanete vlastně úplně všechno, co pro to hraní potřebujete. Pak si ty stroje určitě proskáčem, takže teď jenom ukážu ty garáže. Zase se tady dá všude odvírat, rozsvěcet. Tady tuši byly nějaký stroje na setí, na hnojení. Takže rozmetadlo, rozprašovače na hnojiva, pluhy, kultivátory nějaký. Mámhle vzadu a dva secí stroje. Super, takže pokud to budete hrát v singlu, tak 100% jako nebudete potřebovat žádný stroje do začátku. Všechno ještě ukážem. Tady je další trigger pro opravy na té montážní rampě, že jo, co jsme pochopili. Takže... A i vedle nej, pro také ty větší vozidla, co se rovnou... Jo, tady jo, že ten trigger zasahuje i ven, jako. No ano, mm-hmm. Pro nějaké kultivátory a podobně. Jo, paráda. Tak, kudy to vezmem? Vezmeme to dokola. No, vezmeme to dokola celý. Tady jsou nádrže na hnojiva, že jo, který se dají dokupovat i vzdáleně, takže když tam přijdeš, tak si můžete nakoupit svoje vlastní hnojiva a z nich si tady potom ucucávat. Takže paráda, to je tady v tom místě. Další stání. Tak, tohle je jenom garáž zase, není tam nic, když tak mě oprav klidně. Jasné, tu nič. Tu máme na druhé straně automatické skladování balíků. Tomu se dostaneme za chvíli. Jo. Takže z těch strojů tady zase sbírací vůz jeden krmný vůz, list na balíky, obracečka, řádkovačka a sekačky. Takže paráda, jak říkám do začátku, tady máte úplně všechno, co budete potřebovat. Tak a tohle nás zajímalo, tady se dostáváme do budovy, která je na výrobu prasečího krmiva, že jo? Mm-hmm. Budou tam to... aj ďalšie veci. Ešte tam pribude niečo ďalšieho? OK. V výsledovnej verzii, keď budeš hrať s Maze Plus modom, tak bude tam možnosť si povoliť viacero tam, teda akože čo v tom Maze Plus mode sú. Ty receptúry a podobne, jo? No. Na to krmivení, tak to je super. Takže tady se to bude do toho roštu zavážet, tady odsaď vysypávat z těch rour, jestli jsme to no. pochopili dobře. A tohle je tam míchačka na to, na to prasečí, jo? No, tam to je produkcia, tam ten flígl, ten nás. Mm-hmm. A toto tu, to je silo. Sú tu vlastne dve možnosti, jak vysypať do sila, to je táto jedna možnosť tu vnútri. Aha. A potom tu je vonku ďalšia mreža. Jo, tady vidím ikonu pro produkční bod. Jasný, takže ono to je propojený, jo, s tím hlavním silem. Áno, takisto sa dá nakladať buď tu, do vlečky, alebo aj vnútri. Super, super. No vôbec celá táto budova sa tu dá sypať na zem, napríklad ja ju používam tak, že sú suroviny, ktoré mám určené na krmivo pre prasatá, to si vysypem sem. Uh-huh. A keď sa dá do síla napríklad na predaj, tak to si dávam do síla. Okay. Napríklad repa alebo zemiaky, ideálne na to. Jo. No tak to nás čeká taky, když jsme si teď zařekli, že to budeme hrát reálně všechno, to znamená bez autoloadů a podobných věcí, takže na to se docela těším. Tak a tady zvenku, tak tohle jsou ty obří sila, které jsou propojený, jo, teď to je vidět takhle z dálky, jsou propojený i s tou budovou, kde jsme byli teďko vevnitř. Můžeme doplnit, ono v realitě je to samozřejmě sušička. Mhm. Rozmýšlel jsem aj nad tím, že to tam dám, že by vlastně bylo možné sušit obilie. Predať ho za nejaké to vyššie, za nejaké lepšie peniaze. Mm-hmm. Možno to pridám, ale tam je problém ten, že treba k tomu pridať zase nejaký ten tú fill type, čo sa dá sypať na zem. Jo, jo.
A ono je to obmedzené a keď si aj človek zapne ešte Maze Plus mod, ten ich pridáva strašne veľa. No a ono sa to dá zvýšiť, ale zase to je vec, ktorá sa dá zvýšiť iba u počítačovej. Teď som si chtěl zeptat, no, že to asi nebude práve s těma konzolema úplne spolupracovať, takže... Takže toho se spíš dočkáme v té PC verzi, chápu potom. Áno. Jo. Tak, tady jsme vyběhli ven, takže z druhé strany pohled zase na to silo s tou sušičkou a s tou výrobou toho prasečího krmiva. Tady už jsme byli. Ten už tady otvírá zase další stání a to jsou právě ty skladiště na balíky, které přibyly v tom posledním peči nebo předposledním od Giantu, že jo? Kde se dají automaticky skladovat jak balíky, tak palety anebo všechny různé věci ze hry. To jsem tak narychlo přidal. Hmm. Není to úplně ideálné, tak jak bych si to představoval, ale tak bohužel moc... Ten od Giantsu, tá verzia tohoto automatického ukladania není moc... No je taká obyčajná, taká základná. Hmm. Autor GTX má ten Object Storage mod, ten je parádny, ten bude v PC verzii. Jo. PC on verzii. Ten sme ji používali, myslím, že je na Berkmanu, že jo? Oni chlapci z programátori, oni... Spravili, tam sú také v konfiguračnom súbore, tam sú akože také zóny, nakonfiguruješ a to vlastne mu určuje tomu skriptu, určuje, že kde môže ukladať tie objekty. No a podľa toho, čo tam vidím, tak ono by malo byť možné tých zón spraviť viacero. Lenže, keď som to skúsil, tak to nejde, proste, keď ich ako nakonfigurujem viac tých zón, tak napríklad sa jedna, druhá už nejde, vyhodí chybu. Ako napríklad tu. Ja by som tu potreboval niekoľko tak, aby to vyšlo krásne medzi tie stĺpy. Jo, takhle. V každej, že by bolo proste určitý zboží, ako. Áno. No, hlavne preto, aby sa tie objekty nemýchali. Nebyli v stĺpe. Jo, takhle. To ešte vyskúšime. No a zase chlapci nejak asi zabudli na nás, moderov, čiže oni tiež spravili jednu budovu, kde proste majú jednu zónu a hotovo. Tak, teď mi tady jenom píše, skočím do toho, promiň, Sniper dnes si trhnul rekord v počtu lidí na streamu, 189, tak já jsem čekal, že tohle bude tahák a za to ještě jednou díky Hektorovi. A rozhodl jsem se, že z dalších streamů, který pojedem tady na té mapě, tak samozřejmě mistra Hektora podpořím zase formou nějakých donatů, protože si myslím, že za tuhle práci, kterou dělá už od minulých farmingů, tak si tu podporu 100% zaslouží. Tak sorry, že jsem ti do toho skočil. Pohoda, díky. Ale to jsem chcel vlastně povedat. No o těch balíkách jsme se bavili, tady o tom uskladňování, že nemysleli na modery. Aha, ano, to, že vlastně oni v tej svojej budově tam mají jednu tu zónu a je to hotové. No. A nesmíš tam ani věc, že jo, do ní. To som chcel, že ja som im o tom hneď, ak ten patch 1.9 vyšiel, písal, že tam taká chyba je, že neviem teda, či to akože bolo myslené, aby to bolo možné tých viac zón, cez ten ich oficiálny bug report. Yep. Aj tam bola odpoveď, že chyba bude opravená v ďalšom patchi. Patch vyšiel, 1.9.1, a chyba je tam stále. A nic. My na to máme takovú odpoveď, pretože Giants. Asi ma nikto nepochopil, o čom som písal. Jo. Takže tady máme, už se blížíme k silážním jámám a máme tady nějaký věci dokonce na to rovnání, takže jedny válce, jednu na hrnavačku a tohle se mi moc líbí, dokonce tyhle ty dvě obří, nebo kolik jich je, tři obří silážní jámy, si zapnu i nápovědu. Vidíte úroveň naplnění řezankou 0, tak tady přibyla funkce, tady z boku, si můžete skrýt střechu pomocí tlačítka a udělat si z toho takovýhle otevřený silážní jámy. Zůstanou tam jenom ty pytle s tím pískem, to je prostě super, parádní nápad. To jsem myslel hlavně tak kvůli kamere, že keď tam pracuješ v té jame, tak aby kamera tam nějak nezavadila o něco. Jasný, super, kvůli těm kolizím. Tak jo, takže to jsou tři obří silážní jámy a myslím, že tamhle vzadu ještě jsou další, že jo? To ještě není všechno. No, je jich tu dost. To bylo od začátku robené myslou na Maze Plasmo. Tak.
Jo, že tam vlastně Ice plasmu. Tam si můžeš těch věcí dělat daleko víc, z té kukuřice a podobně. Takže tohle jsou všechno jenom jako dekorace, tyhle z ty iglů pro ty lata, ale úplně parádně zakomponovaný, aby to tu prostě bylo zaplněný. A tady už jsou další zase silážní jámy. Ty mají, myslím, ten trigger z druhé strany, že jo, na ty střechy. Dá se tady i rozsvítit, takže myslím pod Rkem, pokud chcete hákovat v noci, tak můžete. Nebo pokud si tam chcete zase... Měnout, že většina těch budov mají možnost zapnout světlo kdekoliv vnútri. Jo. Například tyto silážné jamy, tak ty je iba tu u toho vypínaču, protože se to tam bylo s tým prekryvaným jamy. Hmm. Jo, jasně, protože Erkem vlastně používáš stejně na přikrytí a odkrytí jamy. Paráda. Někdo se ptal, Tom Stanko, jestli ty budovy se dají zbourat a stavět, takže to může Hector asi potvrdit, že jde, protože to z toho videa, který on sám vydával, tak na to chtěl hlavně upozornit, že veškerý ty budovy tady na té farmě a celkovou tu farmu jsou tady dokonce tři, pokud budete chtít hrát v multiplayeru, tak jsou tady ještě další dvě farmy, které si můžete dokoupit, tak všechny ty budovy se dají zbořit a v tom modu výstavba přestavět tak, jak chcete, že jo? Ano, jsou tam většina, je tam většina těchto budov. Například okrem jam, ty jsou tam není jako umístitelné, to jsem vysvětloval v tom videu vám anglicky, ale to je trošku zložitější asi na teraz. Ale teď jsem se přepnul do toho modu výstavba na streamu, takže jak se tam někdo ptal, tak vidíte, že tady přibyli, my tady máme zaplu i platinovku, ale na konci za ní tak jsou tady módy z karpatského venkova a to jsou právě všechny budovy, které si tady můžete potom vystavovat a vidíte, že tam toho fakt jako není málo. Tady jsou jenom přístřežky, bazény na močůvku, celkový to silo hlavní, dokonce tady vidím rozšíření sila, zase ty bazény na močůvku, v nádobách nějaký nádrže na benzín, na ty hnojiva a vodojem. Takže většinu těch budov, jak říkal mistr Hector, tak si tady můžete vystavit, pokud se vám to nebude zdát, ale já myslím, že za nás jako to rozložení to nemá chybu. Tak tady je jeden z výjezdů a vjezdů na tu farmu, všechny ty branky se ovládají ručně. A pak si ukážeme ještě u těch výkupů, to se mi moc líbí. U těch výkupů, tak tam pozor, fungují tam otvírací hodiny nebo nějaká prostě provozní doba. A ty výkupy vám v určitou hodinu zavřou, ale mistr Hector to vymyslel fikaně, že pokud budete přesto chtít něco tam prodat, tak si tam můžete tu bránu otevřít a prodat to tam i v noci, že jo? Ano. Tak, tohle už je jeden z kravínů, ty kravíny jsou tuším na 300 kusů, takže takovýhle obří. Tento je 300 a potom ten druhý menší, ten je 200. Aha, takže 300, 200, 500 kousků na hlavní farmě. Hnůj se tvoří někde vevnitř, anebo potom v jámě? Vonku tam je velká... Velká jama, alebo teda tuto scény. Hnojisk. Klidili jste, než jak to tady probíháme, ty máš práva, viď? Tak klidně tam rovnou něco nakupuj, nějaký zvířata. Ať to vidíme, jak to žije, tak já to tady rovnou otvírám, mně se líbí i tyhle plachty, to je docela zajímavý nápad. Jediný, co jsme přemýšleli, tenhle vjezd, jestli k něčemu slouží. Tato budova je iba dekoračná, to jenom... je do jara. Mm-hmm. Ale jinak se tady dá dostat, koukám ze všech stran. A bere se tu mléko z obou dvou kravín. Tady v té budově, jo? Ano. Aha, bude jednička, aj... dvojka, už to vidím, super, takže dokonce ty... Kravíny jsou propojený tady. Co se týče toho odvozu mlíka, tak to nemá chybu. Všude, to jsme neukazovali, jsou takovýhle detaily, prostě ve slovenštině, nevstupovat jen pro zaměstnanců. A ještě Šmudla tady má nějaký svoje nápisy, že jo, s elektrikou jsme si všimli. Takže to byl jeden kravín a tady je hned vedle druhej, listonož už to tam běží nikam nakoupit, my to oběhneme tady zvenku. A tohle jsou teda bazény nebo skladování močůvky, to je pro oba kravíny společný, jo? Nebo tady je dvojka? Tento je pro ten velký. Jo, tady je dvojka a někde tady bude ještě pro ten druhý. Zatím jsme nenašli žádný sběratelský předměty, ale kluci říkali, že jsou poschovávaný všude možně.
typ jeden, na farmách sú, nie sú žiadne. Nejsou žiadny, tak proto sme možná nenašli žiadny tady. Super. Pretože sú upravovateľné tie farmy, inak by som ich tam určite dal. Jo, takhle, jasne. Kdyby si tam niekto postavil nejakou budovu inak, tak by mohl prekryť. Problém napríklad, keby som dal ten predmet niekde na nejakú strechu, tak ten, k tomu by sa potom nedalo dostať, keď tú budovu predáš. Jasne. Takže tady trigger pro doplňování vody z takovýhleho peckovýho vodojemu a tohle jsou nádrže na močůvku z toho prvního kravínu a ze třetího to je od prasa, že jo? Áno, a si sa pýtal na ten hnoj, tak miesto je tu na hnoj. Jenom tě nevidím teďko, jo, tam ne? A to je společný ze všech, jo? S kravínou i s prasečákou? Kravíny, prasečák a i kone tam. Mm-hmm. Takže paráda, takže tohle ta hnojná jáma, ta slouží jako společná úplně pro všechny ty zvířecí produkce. Tak, listonoš už tady nakoupil nějaký chrochtáky. Super, sem se bude vozit teda prasečí krmivo, že jo, předpokládám. Mm-hmm. Tady můžete nakupovat buď vzdáleně, anebo vykládat z vleků. Jak je to s podestýlkou? Půjdou tam i balíky, nebo musí přes ten rozdružovač? Každé, je to na každého volba, je možnosť aj balík. Ten sa dáva sem, uh-huh. Ten, táto ikona. Alebo vnútri, samozrejme, s rozprašovačom alebo rozmetadlom. Uh-huh. Tak jo, tak paráda. Ten prasičák vypadá takhle vevnitř. Zatím to tady nemáme nakrmený, ale zase vidíte vlastní model. Pecka. Všecko je do očí? Ano? No, na chvíli to preruším, 200 lidí, hej? 200 lidí na streamu, paráda, děkuju moc a hlavně teda děkuju. A hej, ano? A Hector má velmi dobré ohlasy, co se dívám na chat, tak všetci chvalí tu lapu. Tak to se vůbec nedivím. A všetci se těší na tuto mapu. Tak my už jsme jí vzpomínali, že jo, jakou dobu a vždycky, když listanoš tento sledoval, vždycky, když ti vrátili z Modhubu, tak my jsme to tady divné oplakali. Takže jsme se těšili, jsme koukali, že to byly nějaký vyloženě blbosti, že jo, nějaký billboardy, no, nějaký reklamy. Tam pomaly ani doufal. Telefonní čísla. Já to vlastně dvakrát byli úplným blbostem. Tak dokonce tady máme Dustyho, takže svého vlastního čoklíka, kterýho jsem tady viděl někde pobíhat. No, ten si teda běhá v kruhoch. Jo. Jo, už ho vidím, tamhle běží ze zadu. Tak, a tohle je hlavní věc na tu farmu, takže tohle je ty odvírací brány, anebo dokonce tahle malá branka, tak tudy se tam můžete dostávat. Ty zeleno-žlutý vlajky, to je něco místního tam od vás? Původně tam bylo reálné logo společnosti, podle které je to založené. Ale tak radšej som ho tam nechal, nedal, nakoniec som ho dal preč. Kvôli Modhubu, chápu. Ale som tam dal, že teda, keď už som to tam mal, tak som tam dal iba teda farby. Paráda. Tak a tady pri vjezdu hned je váha. A za ní čerpací stanice, zase vzdáleně si můžete tady dokupovat tu naftu. Odsad si potom čerpat od těch svých strojů. Tak doufám, že jsme na nic nezapomněli, ještě tady v té budově jsme nebyli, tuším. Jo, tak a tady máme něco z těch strojů, anebo vlastně všechny traktory, které dostanete do začátku v tom módu nový farmář, takže je tady jeden Zetor Crystal s jednou žící, vidle na balíky, hroty, vidle na palety, závaží, jeden čelňák, a tohle už bude zase pro miláčky zelené síly, takže jeden John Deere, starší, jeden novější a jedna valtřička, valmet. Super. Takže těch strojů, jak jsem říkal, dokonce dvě závaží ještě tady. A tady na podválech jsou dvě lišty pro kombajn, takže jedna na kukuřici, slunečnici a podobně a jedna na obilí. Co máme tohle? Rozmetadlo na chcánky, jedno na hnoji. Vůz na balíky anebo na palety a dvě vlečky a to se mi líbí, že Hector jsem dal jednu s otočnou ojí a jednu pro mě s tou pevnou, za to díky. Takže do začátku máte tyhle všechny stroje. A to je asi s farmy všechno, nebo jestli jsem na něco zapomněl, klidně. Ještě jednu budou zbytost.
ještě do dolatej koně. Jasně, tam ještě hřebčín vlastně a někde byly ty josekačky, jsme viděli. A tady dole přesně. Díky za to, já jsem tady strávil s klukama asi nejmíň, protože jsem narychlo dělal upoutávky na to video, takže tady jedna garáž, další garáž a ty koněmuti jsou kde? Tady. A tady vedle už vidím koňskou hlavu. Takže sem se jim bude vozit zase nějaká sláma, že jo? Nebo nějaká podestýlka, jestli to chápu dobře. No, tam je to prebalíky. A to jde odevřít tohle? Ne, ty vedle vyčli tady. Paráda. Jo, už to kluci nakoupili. Zase, jak říkal mistr Hector, tak všude v tom prostoru Erkem si můžete zasnout nebo rozsvítit. Nádhera, nádhera. Akože tie modely tých budov, to je taký úžas. Ja som koukal, že väčšinou sú tady i tie paralaxní textury, že jo, všude použití. No to je to, čo zhotlo najviac času. Mm. To věřím, to věřím. Krem toho väčšina aj ostatných, čo robia mapy, tak spravia jeden model a hotovo. Lenže tam je treba spraviť aj viacero modelov zjednodušených, ktorý je zobrazený v diálke. Je takto. Aj to tu mám porobené všetko na tých objektoch, takže preto to dosť trvalo. Jako pro nejaký slabší stroj, aby to prošlo, nebo na tých konzolích, jo? Vykreslovanie třeba z dálky je... Zkrátka LOD, teda Level of Detail. Jo. To je v každej hre, že ideš do nejakej vzdialenosti od toho objektu, on sa prepne na model s menšou geometriou, aby bol jednoduchší na render. Jo. Tak, jenom koukám do chatu rychle, výroby jestli jsou klasický, ale na ty se chystáme, určitě ukážem všechny výroby, tady je ještě takovýhle zajímavý vchod na tu hlavní farmu a někde tady nebyly slepice? Ne, tady ne. Takže tady z té hlavní farmy je to všechno, přeběhnu to ven, takže takhle vypadá ta hlavní budova nahoře, tamhle někde v tom okně, tam chodíme spát. Vedle ty stáje s tím hřebčínem, tady hlavní věst. Mně se líbí i ta boční, prostě ta cesta. Příjezdovka na ty pole. Nějaký parkoviště pro zaměstnance a tohle je hlavní věst na tu farmu. Paráda. Ukážu jenom na minimapě, kde jsme se pohybovali, tak to je vlastně celý tenhle pozemek. Na to jsme se chtěli zeptat, když bychom si ho kupovali, tak vlastně v těch dalších modech on nemá jako majitele, jako vlastníka. A my třeba hrajeme s Better Contractem a tam pro ty vlastníky těch polí musíš splnit určitý počet zakázek a dostaneš pak slevu na nákup toho pozemku. A to se bojíme, že tady nepůjde, protože ta farma, když ji nemáte, tak stojí asi 2,5 milionu euro, že jo? No, 2,5. Jestli je to jako záměrně, že ta farma nebo ten pozemek číslo 6 pod tou farmou, že nemá žádnýho majitele z těch lidí, co pro něj... Ona jakože majitele má, on prostě nemá žádné pole ten pozemok. Takhle. Takže máme smůlu listonož, musíme si vydělat 2,5 mega na ně. Nebo konkrétně, dá se to pozrieť v konfiguračních souboroch. Vy tam máte Better Contract moc a ten tam je tá možnosť na tú zľavu? Jo. No, ten som ešte moc nepoužíval, aj keď ho mám. Lebo v základe to není už. Bývalo to predtým v 17, ale neviem, prečo to dali preč. No, nevadí. To som chcel povedať, že konkrétne to má majiteľa, neviem presne teraz, úplne, na 100%. Ale má to rovnakého majiteľa, jak niektoré z tých polí. Tak to nemýlim, tak myslím, že konkrétne toto najväčšie pole, čo tu je, tady má rovnaké majitele, jak tá farma. K tomu se můžeme rovnou dostat k těm výměrám těch polí, koho by to zajímalo, je to klasická mapa, že jo, 2x2, teda z farmingu. A když se podíváme na ty pozemky, tak největší pozemek je to sice pole číslo 9, ale v těch pozemkách pozemek 11. Tak má... Ano? Jak je to spravené v tom Better Contracts mode? Dostáváš z hlavu na čokoľvek od toho majiteľa, alebo iba na to konkrétne pole? Na všechny jeho... Na všechno, co vlastní vlastne. Tak áno, tak potom to pôjde. Listonož, máme to v kapse. Super. Máme vyhráno.
Takže, co jsem chtěl, jo, ty výměry pozemků, takže největší pole, to pole číslo 9, 21,59 hektarů. Dají se tady dokoupit samozřejmě lesy, zase po okraji té mapy. Takže buď menší, anebo větší kusy lesa. Máme tady zapnou i platinovku a co jsme teda ocenili, anebo co nás překvapilo, takže si zapsal do výkupů dokonce věci i z té platinovky, včetně kontejnerů, že jo? Ano, všechno tam je. Takže to je... A to drevo se dá používat, predávat v těch kontejneroch buď vlakom, alebo priamo do triggeru. Jo, to jsem chtěl říct, že jsme tam právě se dočetli, že i ty kontejnery se dřevem tak se dají prodávat přímo na tom vlakovém systému, což je paráda. Nechal si tady, koukám, i bavlnou a cukrovou třtinu, ale... Samozřejmě každý ví, že to není reálná plodina pre nás, ale teda já to osobně mám rád jako tu možnost. Kdo chce prostě hrát reálně, tak ji prostě nemusí pestovat. Přesně tak, jestli si to pole koupí, tak si tam oseje nebo osadí, co chce a tomuhle se věnovat vůbec nemusí. Takže tolik jenom k vysvětlení, protože někdo se na to ptal, myslím, že na bavlnu a na třtinu a na ty produkce. A teď si to můžeme proskákat, protože z farmy to máme asi všechno. No a potom můžeme asi aj odpovědat na některé ty komentáře. Přesně tak, já si pak mrknu do chatu. Takže co se týče těch výrobních bodů, já to vezmu jenom tady zrychleně na mapě, v tom levém horním rohu, tak tam je pila a tesařství, můžeme se tam vždycky přesunout. Jsou to většinou ty budovy právě ze základních map, ale jsou tam přidaný nějaký vlastní zvuky, koukám. A nějaký nápisy. No, se mi moc líbí. Dokonce váha tady je na pile. Takže takhle vypadá pila. I se všema těma detailama okolo. Super. Fakt jako, dokonce tady nějaký hotový dřevo už. Z těch produkcí já teď jenom jsem přemýšlel, jestli mě bude slyšet, protože tady strašně nahlas řve nějaká sirena v tom tesařství. Já jenom mrknu, tesařství se dá koupit za 85 tisíc. A kluci už našli nějaký sběratelský předměty, koukám, takže ty budou poschovávaný všude možně takhle zatoulaný. Jsou to ty hračky, že jo, dřevěný, jak jsme říkali, z té americké mapy. Takže jich tady stovka celkem. Já nevím, kolik tam je za to vyzbírání kompletní. 100 tisíc, nebo? Já jsem to rovnako, jak je to na té americké mape. Tam je to vlastně rozdělené do těch kategorií, že já nevím, traktor, kombajn a podobné. A ten set je 100 tisíc odměna. Za 10 traktorů například. Jo. Někdo se ptá v chatu, co to tam je na tečky v mapě, žlutý. No, tam žádný tečky nemáme. Když bys to hrál v singlu a měl bys ten easy dev control, tak anebo vyzbíraný určitý počet těch sběratelek, tak si myslím, že ty ostatní už se potom při nějakým počtu vyzbírání se ti tam ukážou na mapě, ale to my tam teďko nemáme. Nevím, co myslel teďko žlutýma tečkama na mapě. Možná ty naše stroje. Jedině. Může to být. Tak jo, takže to byla pila. A vezmeme to asi ve směru hodinových ručiček, takže tady je ten vlakový železniční systém do Žiliny, to se líbilo i Demovi, že jo, protože ty jsi odsaď někde. Takže tady vlakem si posíláte produkty do Žiliny a hned pod tím je servis a prodej vozidel Luka Motors, takže obchodník z vozidly a s nějakým triggerem zase na opravy. Paráda zase s výstavkou strojů, to se mi líbí od všech značek, ať nikdo není ukřivděný, dokonce všechny možný vlajky tady. Paráda, ale šmudlo, to ještě užijem ty vlajky. Dokonce když se pod ně postavíte, tak ty vlajky mají i svůj zvuk, že tam vlajou ve větru. Paráda. Takže tohle bude klasický obchodník, že jo, prodejce vozidel a vedle trigger na opravy. A myslím, že na tom pozemku bylo ještě něco, jo, tady dole. A to je obchodník s farmářskými potřebami, to je jenom výkup, že jo? Nakoupit se to dá osivo, priamo do vlečky, hnojivo a podobné. Paráda. Tak a teď hned jsem chtěl říct, Šmudla už tady s ním manipuluje. U všech těch výkupů a výrobních bodů
tak máte přistavený stroje. Většinou jsou to ještěrky, jsou to tyhle ty bílé body. Takže jak v té pile, tak u všech těch ostatních výkupů a produkčních bodů, nebo spíš u produkčních bodů koukám, tak máte svoje ještěrky, to znamená vysokozdvihy a dokonce tady v tom, u toho shopu, u toho obchodníka s těma potřebama, tak máte Manitua, který je společný potom pro všechny farmy, že jo, může ho používat úplně každý. No ano, něco jako je na té platinové mapě. Tam též je nějaký ten vysokozdvižný vozík. Mm-hmm, a vlastně jo, tam je taky u shopu. Lomu. Paráda. Mně se líbilo, myslím, že v 19. si psal, hlavně nám ho nekraťte, že jo? Tam byl taky u toho obchodníka s vozidlama. Osobně mi vždycky chýbalo to, že jsem do obchodu musel trepat ještě nakladač. A jasný. Tak to je přesně z toho důvodu. To se mi líbí. Paráda. Tak, co tam máme dál? Dole je obchodník ze zvířaty. Jeden ze dvou, že jo? Myslím, že ty zvířata se dají nakupovat ještě jinde potom, někde na tom ranči. Takže tohle je klasický prodej. Jsem rozdělit, jakože... To asi jsem ti teda skočil zase já. Tak ne, povídej. No, původně jsem to chcel rozdělit, ty triggery, že aby z každého triggeru se bralo něco jiné ty zvěra, ale hra to tak nějak už nepodporuje. Hmm. Jsme si to taky mysleli právě, že na tom ranči jsem myslel, že budou třeba jenom koně a tady ten dobytek. Ale jak říkáš, ta hra bohužel asi to nedovolí. No, takže... něco tam zmenili v tom skripte, ale v 19. vím, že to bylo. Tak to bylo původně plánované, že prostě koní nakoupíš na ranči. Jo. Moc se nám líbí ty ikony vlastní tady, prostě předělaný ikony na nákup, anebo dokonce ještě tam bylo něco jiného, že u zvířat a ještě někde jinde, tady zrovna prodej. Takže vidíte, tady se bude prodávat hnoj, teda typuju. To je nákup. Jo, s dolarem je nákup, jo? OK. Ano, tu se dá ještě okrem, vlastně, že tu máme, tu viem nakoupit zvířata a viem predat seno a tieto bežné veci, ako je na originál mapách, ale tiež sa tu dá nakúpiť, teda to je predaj, a nakúpiť sa tu dá hnoj, močovka a jedlo, krmivo pre zvierat. Hotový krmivo, paráda. V begách, anebo sypaný? Zosila tam. Zesila. Jenom už tak doběhni, ať víme, kde to je, jo, už tě vidím. Jo, tamhle zádu, paráda. No, máš tu taxík. Jo, už to tam vidím, takže tady v tom silu budou krmivá. Paráda, všechno označený. OK, naproti máme co? Přepravní společnost, takže to je jenom výkup, že jo? No. Nějaký kořenový, takže cukrová řepa, brambory a do sil bude všechno ostatní sypký. Takže obilí a všechno. Vzpomenem, že mám to rozdělené, takže zrno jde samozřejmě iba do sila. Uh-huh. Také ty větší věci, jako je repa, zomiaky, ty jdu do těchto prístřežkov. A ještě důležité vzpomenout, že produkty, palety a podobné, tak ty jsou tuto. Jako kdyby dohali, no. Jo, tady trigger. To je super u těch ramp. To se mi líbí. To už bylo v 19, že jo? Něco podobného na slovenské vesnici, ten velký výkup. Málo spravené. Dole u řeky, paráda. A tady o ten sloup jsem se tam vždycky zasekával na kurz play. Tak jo, super. Dole je benzínka, takže to je asi jenom prostě na jasný čerpání pohonných hmot. Takže tam asi nemusíme nic ukazovat. Možná tam bude nějaký zatoulaný předmět a dole to už je nádraží. Takže tam se můžeme přesunout. Vlakový velký nádraží, kde je obchodník s kontejnery. To bude prodej těch kontejnerů právě? Ano, ten slouží iba na teda tento konkrétně, na ten priamý predaj do toho triggeru, jak jsem vzpomínal, z té platinovky na kontejnery. Jo. Tak a vedle naproti to nádraží celkově je zpracovaný úplně fantasticky, včetně těch ramp. Máme těch pásových dopravníků, už jsme to tady s klukama prolejzali. Tak to je prostě paráda. Tady v tom triggeru si přivoláváte vlak, já ho můžu teď zavolat klidně, ať vidíme, jak to vypadá. A tady,
tady je trigger potom pro dosypávání toho vlaku, ale zase jenom sypký, že jo, nějaký obiloviny a podobně. Jo, tak to byl fofr. Zrovna byl na kousek. Zrovna byl kousek. Ale jak říkal Hector, tak jako v tom vedlejším prodeji, tak i na ten vlak třeba cukrovou řepu a brambory, tak si musíte nakládat zase tady přes ty dopravníky, jestli jsme to pochopili dobře. Ano, tu máme tak jisto zrno do síla, tam, teda repu a cukrovou repu, zemňáky, všetko. Do tohto nakladaču. Paráda. Jsme to i zkoušeli s klukama tady. Co tady je za... No. Trochu ten efekt, ale zatím stačí, funguje. Taky jsme na to koukali, ale pak jsme si vzpomněli na ty konzole, jestli vůbec se jako to podporujou, ty dopravníky. Sám nevím ještě, jak by se to vůbec dalo. By to vyzeralo parádně, kdyby tam si viděl ten efekt, jak se hýbe ta cukrová repa až od úplného začátku. Nevím, či to vůbec možné. Ale jinak, jak říkám, celý to nádraží, i to okolí zpracovaný zase fantasticky, tady mapa, ještě někdo tam psal něco s kamenama. Jestli je tam místo i na prodej kamenů? Ano, to máme zrovna tu, na stanici, to je... Drti cutě, už to vidím, drti cutě nahoře. Tak, tu jsem. Takže jak se někdo ptal v chatu, tady je místo na prodej kamení a vedle nákup vápna, že jo? Ano. Na to vápno tam není produkce žádná? Nemám produkci. Není, takže tady jenom prodej a nebo nákup vápna. Tady jsme byli, železniční silo obilí, tak to můžeme mrknout z druhé strany, kde si ho dovážíte na ty vlaky. Takže zase jenom tady se buď vysypává, nebo přesypává z těch vlaků. Tak, co máme dál? BGAčko, bioplinka. My jsme ani nebyli, to je klasická ze hry, že jo, předpokládám. Jo, plan IT, vidím. Na BGAčku jsou nějaký změny oproti jiným třeba? Myslím, že nie. Rovnaké je. Takže tady tři obří silážní jámy, jedna, druhá, třetí. Jsem trochu, povedzme, skopíroval, dost se mi to páčí, jak je to na tom kopci, na těch originál mapách. Jo. Takové teda jámy jsou moje. Takže tady dvě obří násypky zase na tu siláž. Kluci už tam šmejdí, jestli tam nebudou nějaký sběratelky určitě. Já vím minimálně o třech, ale už to slyším, už to tam cinká. Takže to bylo BGAčko, bioplinka, a tady v té spodní části, tak tam máme zase odvoz na tom vlaku a přádelnu s krejčostvím. Můžeme podívat. Takže prodej zase buď od ovcí vlna, anebo pokud se rozhodnete hrát tady bavlnu, tak zase zpracování na tu bavlnu. A vedle Jenny's Old Stones Farm. To je jenom výkup, jo? Ano. To bylo něco podobného, že jo, i na té slovenské vesnici, vlastně tam dole uprostřed. Paráda, mají tady i svůj kravín, ale všechno jsou to jenom jako dekorace, že jo, tohle stav. Ano, to je iba taká dekorace. Taký... Parmárnu. Paráda. Tak, to už jsme na konci téhle mapy, aspoň v té spodní části. A můžeme se přesunout sem, tady je zase benzínka ve městě, nebo v nějaký vesničce. No, ale ne, pane městu. Ano. Teď jsem nerozuměl, sorry. Že tu už někdo odhalil tajomství. Jo, kluci to tam sbírají, ty vždycky šmejdí po těch sběratelkách. Ne pod sem, snipem. Jo, takhle, jiný tajemství. Jo. Jdu tam. A kde jste? U té Jenny, jo, někde. No. Otvor si to. Co si mám tady odevřít, jo? Oh, pěkně. Rozebraný lexion. Paráda. Jo, takže půjdeme dál, tady je jenom benzínka a vedle ní cukrovar, ten je zase klasicky ze hry, já se můžu mrknout na ty prodejní ceny, 120 000 euro,
pokud ho chcete koupit, nevím, jestli se to mění potom s těma obtížnostma hry, ale myslím, že ty ceny zůstávají stejný na ty výrobní body. No, ceny jsou pevné. Takže tuto mám ale malou změnu spravenou oproti tomu originálu. V originále je tam možnost spravit z té, jak se to volá, té nasekané repy. Jo, ty řízky. Ano. Jako spravit cukor, to jsem dal preč, ale místo toho jsem ty odrezky dal jako vedlejší produkt. Aha, paráda. Z této rulet. My to potom na konci streamu můžeme zase, protože na tomhle saveu nebudeme hrát, rozhodli jsme se s klukama, že to rozjedeme tady jinak rovnou na ty tři farmy, takže na konci streamu můžeme nakoupit všechny ty výroby a všechny pozemky. Je tam nějaká výroba třeba vázaná na pozemek? Znamená, že musíš nejdřív koupit pozemek a pak se odkryje? Ne. Ne. Vlastně s pozemkom zviazaná sice je iba bioplinka, rovnako jak na tých originál mapách, ale ten pozemok sa kupuje tým, že kúpiš tú výrobu. Jo. Takže jo? Takže no a tie odrezky, tuto to je vlastne taký ako keby odpad pre zvierat. A s těma se třeba počítá v těch dávkách potom, v té výrobě prasečího nebo? To je dobrá připomínka, to by som tam mal určitě přidat. Tak paráda, v nějakým dalším peče nebo v té PC verzi. Takže tady vesnička, ano? Vlastně nepojde, lebo tam jsou ty recepty. A oni, ano, na v PC only verzi bude nutné používat production revamp. S tím asi nebudeme mít problém a myslím, že lidi taky ne. Tento tam mají dost změny potom v té výrobě prasačího krmiva, protože momentálně jsou tam dva recepty. Jinak to v základu nejde. To se můžeme podívat, protože tu výrobu máte do začátku, to je tato šeltovačka a jedno je koukám kukuřice, obilí, řepka, cukrová řepa a to druhý je to samý, ale z brambor, jo, ze slunečnice, čiroku, pšenice. A ten production revamp tam má možnost, že v jednom vstupe může být několik různých typů. Jo, teda buď a nebo. Paráda. Jestli je tato mapa... Sorry, jenom koukám do chatu, rychle odpovím. Je verze crossplay, takže i na konzole mapa už to tam dokonce psal, díky. Jo, když něčeho taky vidím, tak odpovím. Jo. Paráda. A s tým production revampom, keď o ňom hovoríme, tak predtým som si všimol, že bola otázka, či to bude masokombinát. Na PC only verzii áno, konkrétne môžem povedať, že už ho mám plné hotový a nachystaný. A môžeme povedať kde, keď sa teleportneme asi najbližšie na pekárnu. Pekárny sem zrovna. Tak poď za mnou. Toto mám určené pre masokombinát. To budou jatka, paráda. Dneska jde veľa do toho chodilo na to, že či bude mesiarstvo a podobně. Jo. I my jsme se o tom bavili vlastně, viď? To je zrovna ta budova, jak jsem říkal, jak je pěkně udělaná i s těma trubkama vevnitř a podobně. A ešte chcem spomenúť, ale ešte nemôžem povedať na 100%, či bude, lebo je zaujímavé, že doteraz som nevidel nikoho, kto by to na modhub dal v žiadnej mape. A ja sa tak trochu obávam, toho či řezníka. To zase nezatrhu, či to vôbec dovolujú. Ja takhle, jestli kvôli nejakému tomu vekovému omezení. Podľa mňa je to absolútny nezmysel, lebo čo, veď no, dáš sem zvieratá, na jednom konci a na druhom konci ti vyjdú iba krabice, nič. Nazvané meso, to je všetko. Jako chápem to pri tom alkohole, ale toto je podľa mňa absolútny nezmysel, pokiaľ to náhodou tak je. No, to by bylo škoda. No ale na tu PC verzi tu chceš taky dávat jako na modhub, nebo? Ano. Jo, taky. Takže tam by to mohlo být omezený. A tohle už je součástí druhé farmy, že jo? Teďko ten pozemek, co se koukáme. Jo. Tak to můžeme asi, hele, listu, že já tam cvaknu prachy.
A můžeme si ukázat i ty další farmy, kterou rovnou koupíme. Paráda, takže tam nám teďko vidíte. Radek v komentároch píše, že masokombi dan mi na mod hub schvália. Jo. Tak to je paráda, je to tak. Uh-huh. Super. Ne, možno někdo, kdo sleduje, vě, alebo teda hral nějakou mapu, ale já nevím, možná žádnej, že by nějaká bola na mod hub. S masokombinátem taky nevím, no právě. A to docela sledujem si myslím, ty mapy. Zatím o tom nevím, netrzel to vlastně. No ale on píše, že ti ho schválí, no, to jako neznamená, že vyšla, ale... Ne, teraz píše znova, že meso kombinátí neprojede, protože je to vraždění zvířat. No právě, no, to je to, co říkal Hector, no. To je pochopitelné, keby tam bylo nějaké vizuální věci, no, ale... No přesně, to chápu, no. Právě, ale keď vidí iba krabička už hotová, nevidíš ten proces, tak to by mohli. Uvidím, každopádně ohledem tohto jim napíšem. Jasně. Když tak nám dej vidět, my jim napíšem všichni pak. Takže tohle už je ta druhá farma, co si projíždíme tady, nebo prohlížíme, tu si můžete dokoupit. Já jsem to nakoupil ani, nebo listo, než to kupoval, věc, jsme nekoukli na ty ceny těch pozemků, ale to uvidíte, no, nebo ty si ho pamatuješ? 660 něco. 600 tisíc, no. Takže zase tam máte velkou nádrž, nebudeme to probíhat asi všechno, ale zase klasický nádrž na močůvku, jeden vodojem, přístřešek na balíky, kopa mrvy, to znamená na hnoj, jedno silo a nějaký přístřešek na vozidla otevřený. Proč je to se shopem? Jo, protože tam bude oprava, viď? Asi trigger. Jo, už to vidím. Takže to je tenhle ten krytej přístřešek spolu s triggerem na opravy. Super, tam jako kostelík vzadu, zase silážní jámy, nebo ne, tohle nejsou. To je to krytej, to je volné úložisko na čokoliv. Ale je to aj silážná jama, pre tých, čo hrajú s Maze Plus módom. Aha, tam může kvasit i jako mimo určený silážní jámy? Tu napravo. Taká tá špinavá zem, no. Je a vedľa je silážna. Jo, takhle, už to vidím. Jo, už jenom nápovědy. Takže tato sta vlevo je silážní a tato sta je na hnoj. Paráda. Tu si zabral, myslím, že šmudla, že jo, s idemem, tuhle tu farmu. Jo. Já nevím, kterou vybral. Šmudla si vybral tebe a vybral si tuhle farmu, takže ti nic jiného nezbývá. Paráda. Probujem teroizovat, no čo? K těm zvířatům voda je všude automaticky, že jo? Asi předpokládám, můžeme se kouknout, když už máme něco naplněné, co vůbec chtějí. Prasata jenom základní krmivo, jasně, a nějakou slámu na podestýlku. Těch krav je to podobný, takže zase směsná. Nejsou tam dokonce, koukám, ani ty ani povinný ty příměsi, že jo, co to je, kravskýho krmiva. To tam je. Jo takhle, teď už tady mám směsnou, jasně, to bych musel u toho, viď, u míchacího vozu vlastně. Jo, ano, to tam dává. Tak a jenom mrknu ke koním, takže tam jenom sláma, jako podestýlka a základní krmivo, a to základní krmivo pro koně zůstalo stejný, jo? To je normálně oves. A nebo... krmě všetky rovnaké, pro všetky zvěrata, tak jak to originál. Jo, super. Tam to potom samozřejmě mení ten Maze Plus mod. Tam jsou ty receptory trošku jiný. Super, takže to byla druhá farma, anebo třetí. Takže přes pekárnu, kde jsme chvilku byli a vedle obilný mlejn, tak se můžeme dostat zase zpátky. Teď ještě vyběhnu do té vesničky, nebo tady do toho městečka. Tyhle ty detaily, hned tady vidím zase sběratelku. Tyhle ty detaily, to já jako oceňuju, to je prostě, to je fantastický. Rado se dívat na to. Jak říkal, přesně idem, konečně hraju na svojí mapě, hraju doma, říkal. Ale na Slovensku. Na Slovensku, i když tady prostě skáču přes ty ploty, tak všude detaily, přestože tam nikdy nepůjdete, jo, ty branky se nedají odvírat. Jsou to jenom jako dekorace, ale úplně fantastický. Dokonce na kontejnerech a na odpadkových koších jsme koukali, že jsou nápisy ve slovenštině.
Tady zrovna bydlí nějaký Rakušák asi. Ty si tady má německý nápis na brance. Ale to jinak... mám všetci. Jinak všechno parádně. Tyhle ty okály, to je vlastní model nějaký, protože to jsem ještě na jiný mapě neviděl. No, vlastně dá se povedat, že tyto domy jsou vlastné všetky. Konkrétně tento je 100% vlastný. Potom ještě několik dalších, co tu je. No ale potom jsou tyto, co asi pozná každý z Felsbrunn mapy. Ale tak trochu i považujem za svoje, protože na to, aby som ich sem vôbec mohol použiť, tak som ich musel kompletne pretvoriť. Pretože tie originál z 19 sa použiť nedali. Jo, teď koukám, že to má ty textúry, tie paralaxní všechno. Pecka. A upraviť na nej to, čo treba, tiež není možné, pretože sa to nedá vyexportovať poriadne do 3D programu. Dobrá, dobrá, kudy sa dáme dál? Na ranč, nebo? Důležitě máš tu třetí farmu. Jo, ty už si koupil, takže tam můžem zaběhnout mrknout. Takže tady v těch místech dole, u toho pole 36, tak je ta poslední farma, třetí, kde je jenom ovčín, že jo? A slepičák, jo. Slepičák. Takže se tam můžem portnout, jestli to půjde. Takže zase trigger na opravy vozidel. Prasečák se silem na krmení, tady má nějak, jo to je, sorry, to je slepičák, takže vlastní kurník. Teda tu máme slepky, no. Paráda. Vejce se budou kde spawnovat, tady v tom triggeru? Ano. Tady budou vejčáci. A na druhé straně, tady by měly být ovce, takže zase dnes ten parádní ovčín s výběhem ven. Krásně do lesa. Já nemám slov. Já jsem se na to tak těšil. A když jsi dneska odepsal, že nevíš, jestli to stihneš, tak... Já už jsem klukům jako naznačil, že mám možná překvapení, ale myslím, že tohle nikdo nečekal. Paráda. Tenhle trigger to je zase na vyskladňování těch balíků, že jo, pomocí toho modu balíky, balíky a palety, jestli to chápu. Ano. Takže to uskladnění, vedle silážní jáma jedna. San. A o těch prasat, kde bude hnůj a podobně? U prasat tam jsme to pozerali, to je tady, tady. Silážní jámy. Vzadu? Jo, sorry, tady jo, sorry, dobrý, tady jsme to u... Není hnoj. Tady jsme u ovcí, sorry. A tu máme ovce a sliepky. Jo, a tady vzadu. Bude, tady vzadu bude vlna, jo, teda jenom. Ano. OK. A Hector, takový malý detail. Bude se potom plánovat jako hnůj a i od ostatních zvířat? Dá se to spravit. Musím, byl dotaz, že koliko je, jaká je kapacita pro slepice a pro ovce. Slepky, tam je myslím maximum, co se dalo, to je 600 nebo 500? 500 je tam. Ty vidíš, když to nakupuješ, že jo, vlastně u toho triggeru. Tady je 500. Nemám práva, tak nevím, sorry. Jak to pozdravíš. Tak zapýtám. Jo, 500 u slípek a ovčáci byli ze předu. Jo, myslím, že 300 tam bylo. Tam jsme koukali před streamem, myslím, chvíli. 200. 200, jo? Jo. Jo, kousek couvnou, 200 kousků. Tom stanko. Lesní pozemky, jestli jsou i trochu v kopci, ale pak se můžeme zaběhnout, mrknout i do těch lesů. Teď bych proběhl zbytek té mapy a to... Tu trochu kopcovité. Tady můžu pak i proletět tu mapu, že jo, ze zhora pomocí nějakého toho flight modu, co určitě udělám. Není jsou to sice až také extrémy, jak na té platinovke, že tam třeba používat ty lana. Jo, jo. Ale jsou tam nějaké ty kopce. Tak, mi vyschlo. A máme tady poslední z těch bodů zájmu na mapě, a to je ten ranč. A nad ním líkárna, takže tam se můžeme přesunout. Tady, jak říkal mistr Hector, tak původně myslel, že se budou nakupovat jenom koně, ale bohužel to nejde, takže zase tady máte trigger pro nákup všeho možného. Nejde to jako rozdělit, ale
roleplay, to je stále možné samozřejmě. Jo, jasný, že odsaď si budeš vozit koně a sem je zase vozit zpátky na prodej. Dokonce my jsme se rozhodli, že tady nepojedeme ani ten horseman, to znamená, že ty koně, my jsme si řekli reálně, tak je budeme tady muset cvičit, takže tady na té překážkové parkourové dráze, tak tady to bude přesně mončo. Každý, než skončí, tak si bude procválat svýho koně sem. Povinně. Kdo by vlastní, že? Kdo nie je tak... No, jasně, kdo ne. Jinak je teraz 22, je to možné už vytáhnout kona aj z prívesu. Jakože si ho tam dovezeš a sedneš na něj z prívesu? Aha. Můžeš si naložit kony do prívesu, sem jich dovez a z toho prívesu ho vieš vytáhnout a jazdí na něm. Aha, ty, tak to je super, jsme ani nevěděli. To je netkušilo, no. Tady se ptá Čejen, listonoš, jak se jmenuje ten mod, který ukazuje nahoře ten stav počasí, jestli bude nahoru a dolů, jak se to jmenuje? Drž, to bylo to... Extended Game Info Display. Jo, já zase po ten stream potom doplním odkaz na všechny mody, listonoš je vypsal, všechny mody, které tady máme aktuálně dneska. Není jich moc, protože je to jenom představení mapy. A navíc jsme vyházeli ještě všechny ty autoloady a takový ty nereální mody. Ale zase po streamu určitě dopíšu do odkazu, kde si můžete stáhnout. A nebo budou na našem Discordu. Tak a tady na co koukám naproti, tak to už je mlíkárna, takže klasicky zpracování mlíka. Zase do vlastní produkce, takže tam bude máslo, sejry a nevím jestli čokoláda, nebo... Můžem koupit, protože vlastně jsme si tam cvakli prachy. Tam se ptá někdo, kolik mají kapacitu ty sila. Sila na farmě, anebo s jámy? Na farmě. Na farmě, jo. Pozrem to v obchode, je to něco cez milion. To sa mi veľmi páči na tej 22, že to nie je spravené jak predtým v predchádzajúcich, že bolo na každú plodinu bolo určené koľko. Jo, že teď máš prostě celkovou kapacitu, dokud ti nenaplníš čímkoliv, tak ji můžeš využívat, to je super. Teda veľké sila, teda keď hovoríme o nich na farme, majú kapacitu 1 700 000 litrov. Tak to by mělo stačit si myslím každému. Jinak to jsem ani neřekl, na té mapě celkem... Celkem 37 polí, že jo? Nebo 39. Plus nějaký palouky. Ještě když můžem doplnit, že ta kapacita je vlastně dá se povedat reálna. Jo, podle... Vím válca. Tých čtyroch velkých modrých síl. Tak to je super. Tak já jsem si zapnul trávu, protože neměl jsem zaplou ve filtrech, tak vidíte tady na těch pozemkách 17, 28, 27, 10... To je všechno, tak jsou nějaký palouky, kde můžete okamžitě začít kosit. Co třeba tenhle ten palouk nečíslovaný, ten co máš do začátku, tak to je taky tráva, jo? Nad tou štyrkou u farmy. Ano, jo? Luka. Luka, paráda. Takže... To jsou ty neoznačené, jsou tu tři. Uh-huh. Jo, tady dole vidím, v tom lese nějaký další. Super. Tak jo, takže to je z tohohle představení bodu zájmu všechno. Já vás teďko tady chvilku nechám. Kluci, já si musím odskočit, sorry, jenom narychlo. Když tak, kdyby se někdo v chatu ptal, tak jestli to může někdo přečíst a... Listonoš, hledám na těma mod, že se dá mod na listonoše. Já ještě ukážu to městečko. By bylo nejlepší teďko, kdyby nás mohl někdo províst tady. Protože máme tady passenger, že jo, takže můžeme si projet. Tohle jsem tady strašně hledal, jestli tady bude zase ta strouha, ta co byla v 19 na té slovenské mapě. Takže tu jsme tady objevili, je to přesně tohle sto, já jsem tam vždycky, potom když jsem tam blbnul s těma supersportama, tak to byla tam, kde jsem končil. Tak a tady si pamatuju já tři sběratelky na tom dětském pískovišti. A dokonce, kdo hrál v 19 slovenskou mapu, tak tady někde zůstala ta socha. Máme přesně. Tak tu dal mistr Hector tady na takovýhle náměstíčko. Paráda. V tom pick-upu kolik se nás tam vejde?
A nebo můžeme koupit něco většího, že jo, Klidio? Kubo, od Kuboty, ne? Jo, pick-up je jenom pro dva. Hele, tak klidně kupte pro od Kuboty tu čtyřmístnou. Já jenom proskáču rychle ty stroje, takže v tom modu nový farmář dostanete tu Navaru, nebo prostě ten pick-up klasický ze hry. Jednoho Zeptora Krystala, už jsme ukazovali, jeden John Deere, druhý John Deere, jedna Valtra a od New Hollandu sedmičkový kombajn. A to je tuším všechno. Pak spoustu nástrojů. A já se portnu někam ke klukům do toho shopu a musím si odskočit, takže klidně, klidně, jestli nás někdo proveze po té mapě. No, využijem těž tu pauzu. Jo. Já taky no, takže... Tak někdo ale musí já řídit. Někdo musí řídit, kci. Idem. Tak já, no. Tak já. Tak a klidně zatím do chatu si připravte nějaký otázky na mistra Hektora, nebo na mě, ale spíš na mistra Hektora, protože to je jedinečná šance, kdy se ho zeptat jako autora mapy. Týhle skvělý perádní mapy a za chvíli jsme zpátky a kluci nás tady provezou. Jo počkej, ale já tam sedím za volantem, tak sorry. Tak můžem, kluci. Já jsem taky zpátky. Nudl, a komentuj to, jako kdyby si byl, jako kdyby si hovoril, že když jdeš někde na dovolenku, víš? Tam je to. Ty vole. To je těžký. Ale dneska no, dobré rekordy, 215 lidí. Jo, tak podaří se, božíme rekordy. Jo. Na to, že to byl nečekaný stream dneska? Rozhodně. Dobre, idem to hodí. Mik. Tak to ne. To zpátky. Jo. To se zjistí, ty body. Škudla se leg toho George, co jel proti. Ale mám tady hned jeden první dotaz, to pak přečtu teda. Ale fotbalový hřiště, jsme se ani nevšimli. Jo, je tam někde, co viděl. No, tak jsme jeli kolem. Tak tam zajdeme. Šmulo, odvez nás tam. Tak to otočím naši. Ale ne na střechu, jo, Šmudlo? Jo. Neutop to hlavně, jo. Neboj. Prodovej stavit tohle. Hektora neutop, ještě potřebujeme tu PC verzi. Jo. Jo. Takže tady máme ten mod na to, co to je, jak se jmenovalo. Ten wheelie mod, oni teď udělali to, že to funguje na modhub, na tom, na multiplayeru. Tak, já jsem zpátky, kluci. Jo. Paráda, Škudla už tady s náma pro hřiště. A kdy je to části mapy jenom? U 21 a 22 pole. Nahoře dole, říkej, jo tady už to vidím, prostě. Super, dokonce nám
Tyto pozemky se nedají kupovat, jsme zjistili. To je vlastně to je nějaký obecní pozemek, ale všechny ty okolo, tak ty si můžete, co se týče polí, kupovat. Někdo měl námitky ohledně tvaru těch polí, ale jak jsem říkal, já jsem koukal na Google mapy a v této oblasti opravdu ty pole takhle vypadají. Takže vychází to z reálných tvarů těch polí. Já, který nejsem na ty GOSO čtverečky a obdelníčky, tak tady mi to absolutně nevadí. Se přiznám. Tak. Nevím, či bylo počuť, a už jsem tu a já. Jo, super. Tady byl první dotaz, já to sroluju ještě v chatu teda. Kde se nachází mlýn na mouku? Mlýn jsme neukazovali. Hned vedle pekárny, pokud se nepletu, ne? Ano. Pekárna, aha, tak ten jsme možná přeskočili, takže obilný mlýn je tady, je to ten klasický ze hry, takže hned tady v tom místě ve vesničce vedle pekárny. Tak, co tam bude další? Co ten Maze Plus, prosím, jde to s ním, jestli už funguje teďko v této verzi Maze Plus? Ano. Na Maze Plus netrba žádnou špeciálnu podporu. Takže paráda. Sniper bude soutěž. Dneska nevím, za prvý nemám nic připraveného, ale je vás tady ranec, tak možná, že něco vymyslíme ještě nakonec. Jestli se dá postavit vlastní BGAčko, se tady ptá Martin Papaj. No jasné. Přímo ze hry, že jo? Jakékoliv, alebo tady z toho Pumps and Hoses. Jasné, zdá. Tak jdem, šmudlo. Jdem. Do mína. Jestli budou ještě nějaký plodiny navíc. Moment. Já nemyslím, Hektora, dobře slyšíte, já si ho dám ještě radši trošku na hlas. No, plodiny, ano. Tak. Nějaké chcem přidat. To teda osobné rozhodně chcem, už len sám pre seba. Je detelina. Jatel. Jatel, A to bude v nějakým peči i pro tuhle verzi, anebo jenom pro tu PCčkovou? Plodiny, které budeme potom predávat, tak i pro crossplay verzi. Jo. No, tam ještě nemám úplně sama jasno, že čo ano, čo nie. Tiež je to zase o tom, že buď si to musíš člověk vytvořit sám, alebo potřebuješ od někoho pýtat povolenie. Kto to už vytvoril. Nemůžeme len tak hocičo zobrať na one od někoho a dát to na ten modhub. Jasný, hlavně na tomu naboru. A k tomu ještě, že spomínal jsem aj na Facebooku, že čaká nás velká expanzia DLCčko zase, jak byla platinovka na konci roku. Je jasné už teraz, že tam bude mrkva. Minimálne. Aspoň podle toho, čo naznačujú na tých obrázkoch. Píšu, že plodiny, tak já teda očekávám, že jich bude viac, nie len mrkva. No a doufám, že to spravia jako predtým vo Farmingu 17, kde v DLCčku vtedy pribudla tá cukrová trstina. A tu bolo možné dať na všetky mody. Tak pokiaľ to spravia týmto spôsobom, že to bude možné dať na všetky mapy, čiže aj na originál podobné, určite budú aj tu. Paráda. Jenom, co je mi jasný, to bude chtít asi vidět dost lidí, jestli tady rozehrávat něco ve větším stylu, protože u většiny pečů, že jo, je třeba zakládat nový savey a to ne úplně každý chce, včetně nás. Nás to třeba odradilo zrovna na Hofbergmanu, který je podle mě taky jako superová mapa, ale právě ta nutnost zakládání nového saveu s každým pečem spoustu lidí odradí. No, u těch updateů to samozřejmě záleží, o co se jedná. Konkrétně teda Hofbergman, tento farmer Andy, on robí vždycky dost velké změny, takže tam to jiné přijde. No a jedná se teda samozřejmě o ty změny. Něco například už teraz ladím na té, aj na té crossplay verzi, a to jsou malé změny, které nepotřebují novou hru. A v blízké budoucnosti teda žádný taký update nebude. Paráda. Takže to tady můžeme rozjet, kluci.
Někdo se ptal, jestli bude radar ve městě, hlavně pro šmudlu. Ten a si pro tam, tebe. Ten pro si tebe tam může předat, no a pro mě, dobře. Ale šmudlo je, já si myslím, že určitě bude. Jarda Horáček se ptá, jestli jsou nějaký doporučený mody, anebo jestli je všechno ve hře. Nebo v mapě teda spíš. Takže není potřeba nic dostahovávat, stačí stáhnout mapu a můžeš začít hrát. Je to zase každého volba, s čím chce hrát. No, když jsme u toho, toto je důležité potom, lebo vždy jsem chcel do té mapy přidat aj zvířata, aby byly mladé zvířata a podobně. Mod Enhanced Animal System mod to umožňuje. Jasný. No, konkrétně já například chcem hrát aj s Maze Plus modem, ale je tam malý problém, že jsou to obidva mody, které upravují zvířata. Takže tak trochu spolu se mezi sebou bijou. Ale dá se to spravit úpravou obidvoch modů. Rozmýšlel jsem nad tím, ještě z toho se celé rozmyslím, ale možná to sám potom spravit návod, jak z té mapy vytáhnout něco víc, jak zkombinovat tyto dva módy dokonce. Někdo se ptal to, co my jsme nevěděli, jak vytáhnout toho koně z přívěsu, tak Georgi, když tak zajeď na to, na farmu pro ten koňský návěs, co tam je, a zkus do něj naložit dva koně, nebo já s nějakým vyběhnu klidně, že koně tam máme, že jo? Jo, koně tam jsou. Někdo se ptal, jak to je s tím vykládáním, co jsme ani nevěděli. Tak to hned průbnem. Když resetuješ auto do... Nebo takhle, resetuješ stroj, tak se vrátí zpátky do shopu nebo na farmu? Do obchodu. Do obchodu, ráda. Je mi líp, že jo, když bude víc farem, tak aspoň to bude na neutrální půdě. No, to je fakt, no, když jsme hrali na víc farem, tak to docela blbnulo. Tak, co tam ještě bylo za dotazy? Já si tady musím naštelovat s tím hátatitlou. Jak to mysleli s tím koněm, to už jdem ukázat zrovna, protože nás to taky zajímalo. Dá se to elektrické vedení prodat nebo smazat? Asi ne, podle mě. Jestli myslí ty stožáry, co jsou na polích, tak to asi... Ani ne, ty jsou na pevno. Ty jsou na pevno. Ale přeskočí tohle ten kůň schválně. Ty vole, ale... konec. Máš tam Georgi, ten návěs někde? Zatím jsem ještě dojel. Jo takhle, jo, sorry. A čo on si všiml, tak jsou tu totok, slovenské totok, pěšťanské ŠPZ-ky. Jo, to jsem někde u toho se krčil a svítil na ně, takže na všech těch NPC vozidlech, těch, co jsou tam zaparkovaný. A i když dneska to už máme trošku zmenené, už toto nejsou není, ale nechal jsem si to, protože se mi to tak páči. Samozřejmě ty typy ŠPZ-ek jsou tam tři. Je táto reálna, teda bývalá reálna, že je tam vlastně zamknutý okres a můžeš si navolit jakékoliv číslo a jakékoliv písmeno. Je takhle i u vozidel v shopu, jo? Tak já to můžu ukázat hned. A nemyslí zrovna, že to má ŠPZ-ku, nemá. A něco jiného. Že či mají na poli jasno to, stlupy kolizí. Mají. Ano, mají. Dokonce Curseplay dokáže obkroužit, už jsme to zkoušeli s klukama. To se nám moc líbilo, takže tady jsou ty SPZ-ky, první mod, nebo první typ. Georgi, připoj to a vez to ven. Kdybych viděl, že to je, tak to připojím. Paráda. Takže dva typy nějaký slovenský, to jsou asi nějaká univerzální a nějaká typová a pak tam co si můžete psát úplně cokoliv. Je tam je ta prvá reálna, tam je zamknutý okres, reálný okres, podle které mapa je. Jo takhle, že to tam zůstane, OK. Typ 2, ten je vlastně reálný, ale můžeš si tam napísat čokoliv kamkoliv. Mm-hmm. Jo, už to vidím, tady se mění jenom ty poslední. Paráda. Musíš otevřít, Georgi. A plánuješ jsem tady i o teraz, co jsou reálné? Rozložit ještě. Yep.
Hektor, plánuješ, čo sú teraz tie nové SPZ-ky, zakomponovať? Ale mne to nabízí, no. Musíš z neho vystúpiť, teda neviem, či je to nutné. Ja. Ale R-kom otvorí. Myslím. No, ja už tam sem. Přesunout na přívěs a pic. Tak tohle jsme vůbec nevěděli, takže úplně tím samým způsobem se vykládají potom, jo? A tam nevidím to R-ko potom, když chceš jako vystoupit nebo ho vyložit. To musí ten z toho auta, ne? Podle mě. Co jo? Máš. Otevřít nabídku zvířat, no, pod R-kem, hele, a zase je vyložíš ven. Paráda, tak to jsme vůbec nevěděli. Ale nic tam nebude. Tam to jsem těž objavil iba úplnou náhodou, ale v 19 toto rozhodne nebylo. Takže takhle si je můžem vozit na ten parkour, no, tady chcípnu. Tak za to díky, ještě mrknu teda do chatu, doufám, že jsem něco nepřeskočil. Že to bych tam ocenil, zatím teda nebo říkal mistr Hector jenom tu ten jetel, že plánuje. Zatím to iba. Ale bude toho viac, momentálně nevím povědět čo. A jenom taková možnost, pane Hectore, bude se moct používat tady třeba pro zvířata lusko obilná směs nebo něco podobného v tomto charakteru? No. No, ja som ich nemenil nijak, aspoň zatiaľ ani neplánujem, nechám to cez ten Maze Plus mod, neviem kto, či to poznáte alebo nie, autori k tomu vydali aj taký mini samostatný mod, kde si môžeš upraviť čo tie zvieratá jedia a aj všetko ich ostatné dáta okolo zvierat. Pro ten Maze Plus jo, ešte nejaký dodatek? Ano. Nebo jako návod. Teď někdo psal, že Hector je dost slyšet, tak nevím, jestli je moc nahlas. Což by asi nevadilo, horší by bylo, kdyby nebyl slyšet. Jestli se dá smazat vedení, to už jsme říkali. Koně jsme ukazovali. Že by se líbil někomu mod, kdyby se dávali na noc třeba zavřít zvířata do chlívů, jako slípky a do kurníků a podobně. No, to bohužel bez programu, bez nějakého skriptu nejde. Teď vyšla nějaká hůlka, jsem koukal, že jo, honácká na jako mod, že si můžeš nahnat, nemusíš ty zvířata hnát do triggeru, ale pomocí nějaký hůlky si je jakoby přesunuješ z volné pastviny, třeba v létě, nebo prostě, když není zima. Bylo to docela zajímavé, ale já myslel, že to bude fungovat tak jako fakt, že je naháníš ty zvířata, ale to, ono to funguje vlastně jako by návěs, že ty si je v tím modem dáš do té hůlky a někde jindy si je potom vyložíš, jo. No ano. Se mi někde zahlít. Kde má kuně SPZ-ku, ano. Dušan Hudák, odevzdej prosím poděkování mistr Hectorovi za nás herních farmářů. Děka za SK vlajku na modhabe, se na to moc dobře pozerá. Paráda. Tak to, já se přidávám samozřejmě k těm díkům. Tak, tady něco o hokeji, jasně. A Bergman, tak ta nás dneska nezajímá, tak když tak se ptejte a my tady můžeme zkusit, jak jedem dlouho, hodinu a půl, můžeme zkusit udělat nějaký zakázky, anebo vlastně máme tady nějaký vlastní pole, že jo, v tom modu nový, nebo začínající farmář. Tak mrkneme jenom, co nám to dalo. To je podle barvy zase pšenice, jestli vidím dobře, zapnu si jenom všechny ikony, já jsem tady neměl ikony na mapě, všechny zaplý zase. Jo, pšenice. Tak můžeme něco posklízet klidně a mezi tím odpovídat na nějaký dotazy. Jestli bude na PC verzi i výroba na osivo, se ptá Martin Papaj. Výrobu na osivo neplánujem, ale dá sa to už teraz reálnym spôsobom, keď si stiahneš mod ten originál od vývojárov, jak se volá, Agipak,
Jo jo, samý tak, hej. No, na čo sila myslíš? Áno, tam je taký ten, jak sa to volá? Dopravník, ten šnek. No, už taký šnek a je tam moridlo. Aha, jsme ani neskoušeli, že vůbec, ten agi, tam sice máme na serveru, ale furt je aktivovaný. A si toho spraví, protože jsme ho... A jako tomu moridlu si spraví to osilo, no. No, ty jsi mi vzal i lištu, jo? OK. Jo, jdem. No, případně na modhavě jsou nějaké budovy na výrobu osiva. Alebo aj tak sa dá. Konkrétne aj sme ho spomínali, autor GTX tam má niečo tak, niečo. Dajú sa nájsť aj veľké, aj malé výroby na to osivo, takže aj tam je výber, takže... Tak, zapne majáky. Jdeme na to. Počkej, a tady máme na tom spodním poli, co? Na obojí je pšenice. Jo. Já přemýšlím jenom, kam pojedem první, víš? Jo. Co bude v té PC verzi jiné oproti této verzi a co tam bude navíc, s čím se tam třeba už teď počítá? Navíše, čo tam bude, tak bude nutnosť si stiahnuť mod, akože bude to vyžadovaný mod k mape. Je ten mod Object Storage a Production Diva. Object Storage kvôli tomu, že to bude na tých farmách, je niekoľko týchto skladov na balíky, takže tamto je využité. A v tejto na hlavnej farme máme budovu takú malú vpredu, ktorú nazývam, že sklad spotrebných surovín, tak aj tam je využitý tento objekt storič, napríklad na osivo, hnojivo, palety. A za mňa teda otázka z 19. a Listonož taky určite se zajímal, bude tam lom? Lom som nakonec nedával, aj keď v realite tam ho možno si videl na mape. Jo, videl som na mape práve, no, že tam je. Nakonec som ho nedal, pretože už by sa mi tam úplne nezmestil jednak. A tiež na to potrebuješ asi nejaké objekty vlastné. Slovak Village, tam bolo toho, Slovenská vesnica, tam bolo dosť veľa objektov, ktoré som nevytvoril. Dneska to už ostalo také dosť, že také sebecké trochu. Si pamätám staršie časy, staršie farmingy, tam proste ľudia tvorili a zdieľali medzi sebou. Jo. Už sme to tady párkrát i probírali, bohužel na tom. V tý komunite občas je to boj, ukradený mody, ukradený mapy a podobne. Takže teraz už nemôžeš len tak niečo zobrať a použiť to. Keď tak, sa mu musíš opýtať, teda získať povolenie od toho autora. Práve som si všimol, že som zabudol vlačku. Niekto sa ptá, co to je za mod, za to informácie o poli Additional Field Info. Se jmenuje ten mod, dodateční informácie o poli. Ja som to trošku ináč napísal, ale tak... Jo, ty už to tam psal, aha, OK. No a ešte, ohľadom tej PC only verzie. Bude tam samozrejme možné, čo je možné upraviť niektoré súbory hry, aby z tej mapy bolo možné vyťahnuť niečo viac. Pretože ide o to, že nechcem ľudí nútiť, aby hrali s niektorými modmi, s ktorými nechcú, napríklad Maze Plasma. No, tak spravil som to tým spôsobom, že je, napríklad je krmivá pre zvieratá. Maze Plasma ich pridáva celkom dosť. Tých mixov. Jo, takže to bude jenom na hráčovi, aby si vybral, co tam chce a co nechce používat. Čiže pokiaľ napríklad chce ten Maze Plus mod, tak si môže v súboroch mapy upraviť XML-ko toho obchodníka so zvieratami,
pridať tam tie plodiny, tie nové krmiva. Uh-huh. Bude na to návod, ohľadom toho sa s tebou určite spojím, aby sme týmto nejak vysvetlili ľuďom, jak to spraviť. A proste bude možné si tú mapu takýmto spôsobom ešte vytiahnuť z nej proste niečo viac. Jo. Yep. Poupravovať. Super. A ešte k tomu, samozrejme, je tam enhanced system, enhanced animal system mod na modhube, ktorý dáva aj nové zvieratá, nie nové, ale aj mladé zvieratá, akože malé modely. Jasným, to je to, čo má Andy, že jo? No a to som spomínal, že je tam menší konflikt medzi týmito modmi, s tým Maze Plus modom a toto, ale to sa tiež dá vyriešiť, určite k tomu tiež chcem spraviť návod, jak to dať celé dokopy, aby to fungovalo na mape. Pretože už teraz mám nachystaný v tej PC Only verzii, navyše je jednu ďalšiu ohradu pre telata. Čiže keď sa narodia telata, môžeš ich presunúť do tej druhej ohrady, tam proste nech vyrastú a zase ich môžeš presunúť do veľkej ohrady medzi ostatné. Jo. Tohle sa mi líbí, Harry je tady, zdravím, jeden z našich top donátorů. Čau chlapi, jestli budou i zimní práce, jako odhrabování sněhu za prachy, jako byli v 19. A nevím, jestli to vůbec jde ve 22. udělat jako zakázky na sníh. Nemáme tu nič také. A i Conan přišel. Conan je tady, takže hned pod sebou oba dva top donátoři na mém kanálu, takže zdravím a děkuju. Proti této verzi Curseplay se v plný verzi počítá s čím, je to už jsem čet. Nebo už se ptal někdo jiný, takže teď to tady jmenoval. Lektor. Že nevyskočilo upozornění. Ježiš Maria. Přitom tady je celý den. Bude záznam, Martine, bude záznam určitě. Takže teď ty tady i něco naznačoval, Mr. Hector, to co bude v té PC verzi navíc, bude tam ten animal systém rozšířený, to znamená o ty mladé zvířata, ale zatím nefunguje s tím Maze Plus. To znamená míchání těch vlastních směsných krmných dávek podle těch reálných receptur a podobně. No, naozaj, to jsem tak ozaj, že naznačoval, lebo je tam toho dost. K tomu bude třeba poriadné video, čo sám asi spravím a vysvětlím. No a jakože on se dá Enhanced Animal System použít aj teraz. Ale sám, například bez Maze Plus módu. Alebo takto, ještě nejlepšie povedané, můžeš si zapnout aj obidva módy. Myslím, že tam nie je žiadny akože problém v logu, nejaký error, nič. Ale už nikto nevidí, to ani nikto nikomu nepovie, čo sa deje na pozadí. A ja som sa do obi dvoch týchto modov pozeral, pretože s nimi hrám vo svojej singleplayerovej hre. Uh-huh. Enhanced Animal System mod, ten má takisto upravené dáta, akože koľko žere krava z krmiva a podobne. Yeah. Čísla sú podľa mňa teda celkom prehnané. No a tamto samozrejme aj museli nakonfigurovať, pretože pridali ďalšie zvieratá, aj tie treba nakonfigurovať. No a keď do toho pridáme Maze Plus mod, tak ten nám to celé prepíše, ale samozrejme prepíše iba tie základné zvieratá. Tie veci, čo sú jasne vie. Čiže z toho vznikne taký bordel na pozadí, o ktorom nikto nevie. Ale trošku som to možno vymyslel pre seba a určite sa s tým neskôr podelím aj s ostatnými, jak to spraviť. Ty vole, tak teď mě tady skolil nějaký nitran. No mě s koněm na silnici narval to do mě zezadu. Jsem nevěděl, že auta nedávají vůbec koni to? Přednost, člověče. No mě tady sejmul teď. A jenom jsem se chtěl zeptat, jestli jste vzal někdo list na balíky, kluci? Nebo vy to berete s tím, ze sbíracím? Ne, Špudla tady sedí, čeká na balíky. Čeká na balíky, který nebudou, když nemáme list, že jo? A nebyl volný traktor hlavně, proto jsem si vzal koně. Jedna otázka byla taká, že kedy přibližně vyjde ta PC verzia. S těmi dátumy se to nějak nedá. Já tam stále na tom robím, stále něco vymýšlám, čo pridat kedy a tak. Chcel by som čo najskôr. Neviem, možno do niekoľkých týždňov, mesiaca, dvoch, dajme tomu. Lenže samozrejme dátum sa nedá určiť, lebo to je zase celé o tom, koľko to bude mod hubu trvať. Uh-huh.
No aj toto sme ako sa spýtali. A koľkokrát ti to zase vrátia? No. Tak problémy sú, myslím, že snad vyriešené. Jediné, čo sa, čoho sa už len teraz obávam, či by vôbec zobrali teda ten mesokombinát. No a to tam vlastne jeden psal, že jo, druhý, že ne, tak to bude ešte třeba zistiť, no. Ja sa im... To bol ten jeden a jo, aha. To jeden. Ja im ohľadom toho skúsim napísať, povedať, akým spôsobom to mám spravené, či je to OK. Keď nie, tak spravíme protest. No a keď hovorím aj o tom mesokombináte, tak napríklad zase... nechcem nikoho nútiť, aby hral s Enhanced Animal System módom, možno nechce. Tak napríklad musí to byť spravené v tej mape nakonfigurované istým spôsobom, ale keď si do toho pridáš Enhanced Animal System mod, tak predsa chceš, aby bolo možné do tej produkcie zobrať aj beacon napríklad. Tak si to treba v tej mape proste upraviť. O tom všetkom budem určite hovoriť potom. Je to dosť náročné toto. Jenom se zeptám, ty na tý mapě děláš sám úplně? No, bohužel ano. Tak to je ale o to větší klobouk dolů a respekt. Tak, nešlo by udělat, to se musím zastavit na koni, teda nešlo by udělat, aby mouka a cukr šla z výroben v sypkém stavu, třeba do cisteren. Samozřejmě až do té PC verze. To se samozřejmě dá spravit, ale to je zase každé pre každého vkus jiný. To jsou také věci, že každému nevyhovíš. Je to úplně jasný. Jsme na pár mapách spolupracovali, takže vím, že jeden chce to, druhý tohle. A všem nejde vyhovět. Jo, už to tam kluci sbírají. Jsem právě koukal, jestli jel někdo s lisem. S pomocou tohto production revampu, ten tam má možnost, že spavnout palety manuálně. Dalo by se to, že by byly obytné. Lenže zase potřebuješ na to nějaký prívěs. Jasně, namodovat, který to vezme v tom sypkým, že jo. Lebo osobné napríklad sypať cukor do vlečky obyčajnej od traktoru, to sa mne osobne moc nepáči. John Deere nemá passenger mod, tak ja myslel, že sa svezu se samotným mistrem Hectorem. John Deere nemá passenger. Asi tieto malé asi nemajú. Tyjo, tak tady výjimečně, teda až na mě zase hákují úplně všichni, včetně Hectora. Až mudlo. Já ten zvěra, dobré. Zdravím ve spolek, všem přeji pěkný víkend, musím moc pochválit pana mistra Hectora, opravdu skvělá mapa. Díky za tvou práci. Rozhodli jsme se, jak jsme říkali s klukama, že tady na té sérii, jakože z toho bude asi série, teďko nějaká delší. No, protože na tuhle mapu jsme čekali jak na smilování. A než vyjde ta PC verze, tak určitě pohrajem tady na té verzi, která vyšla dneska. Rozhodli jsme se hrát to pokud možno reálně, nechci říkat úplně reálně, ale bez autoloadu, to znamená všechno si nakládat prostě vidlema nebo těma ještěrkama, které tady jsou. Všude přistavený. Jediný, co se necháme, tak je GPSka, protože George je na ní zvyklý a to vlastně není žádný ani cheat. To je prostě reálná věc, která se dokupuje na traktory a na stroje. A my jsme si vydupali s listonošem kursplay, ale budeme teda na oplátku těm pracovníkům platit buď plnou cenu, anebo jim tam ještě přidáme něco navíc, že nebudem je brát úplně na hůl jako vždycky. A chtěli jsme hlavně vyzkoušet, jestli ten cosplay tady funguje, hlavně co se týče těch stožárů, že jo, tady s tím vedením. Takže to se jako zadařilo, tam to pará. Cosplay nepoužívám momentálně, ale čo jsem iba tak zbežně zkoušel, mal by fungovat bez problémů. Ale jinak jsem v minulosti těž dost používal cosplay.
No já právě až v 19. na slovenský vesnici jsem objevil, že vůbec do farmingu jako existují mody. A tam to teprve začalo. Možná i ten konec potom tak vypadal. Myslíš tu vilu, jo? Ano, tu vilu a přestavený statek, ale tady slibuju, že to nechám tak, jak je to od začátku, protože se mi to strašně líbí. Ale je to mapu... nevěděl jsem, že jsi hrala i tu mapu. 19? Musím si pozrieť, to som nevidel. Ježiš, radši na to nekoukej. To bola veľká série. Mám najradšej na tom, z toho mám najväčšiu radosť, keď vidím, jak to ľudia hrajú tie mapy. V 19. ja som dělal spíš už takovou, jako takový blbnutí, práve jak som objevil spoustu modů, tak už som tam jako míň hrál a víc blbnul, že som zkoušel různý mody. Milhouse, vítá vás Sniper Koťata, díky Milhouse, já vítám tě tady. Děkuji za doporučení mapy, stažení dokončeno a do ní vtrhnout sám, tak super. Ještě jsem se vzpomněl k té PC only verzi, na Facebooku budem určitě čoskoro robit posty, konkrétně k tým věcem, obrázky, všetko, takže tam bude viac informací. Takže tam... Já to budu sdílet samozřejmě, protože jsme na to taky sami zvědaví. Tak a tu mapu, jak jsem říkal, tak můžu teďko prolítnout. Takže tohle je ten hlavní statek, ta naše farma. Farmářský dům nebo budova, kde se chodí spát, převlíkat. Spousta přístřešků, tady byly někde ty koně. Farmářský silo, tam ještě přibudou nějaký další funkce, že jo? Tam míchání, zatím je tam míchání prasečího krmiva, ale říkal mistr Hector, že v té PC verzi tam budou... Vzpomenout, tak ještě zvažujem, čo všetko, chcem to tak tým trošku reálným způsobem. Tak to v realite tam robia šrot, je to prostě šrotovačka. Šrot potom používají do krmiva pre kravy, alebo teda sviňam. Momentálně tam mám teda prasačie krmivo, to je aj v crossplay verzii. V PC only verzii, na ktorej robím, tak tam mám momentálne prasačie krmivo. Je tam šrot, pretože aj Maze Plasma pridáva aj šrot. A ešte... Áno, krmivo pro sliepky. Konkrétne, toto sú zase tie veci, ktoré si treba upraviť v mape. Pretože keď ja by som ich tam nakonfiguroval, tak by som tým pádom musel ľudí nútiť k tomu, aby hrali s Maze Plus módom. Takže inak by im to tam vyhadzovalo chyby. A to by nezobrali ani na mód. Niekto sa ptá, a to bolo i v 19, jestli tam neplánuješ přidat výrobu sojového mlíka. Čiže tady nic takového není, že jo, ve 22 vůbec zatím? Momentálne nie. Plánovať neplánujem. Tam tá, čo bola na slovenskej vesnici, tá nebola moja. To bol tiež jeden z tých módov, čo bol vytvorený ešte dávno niekde, myslím, že v FS17 a bol proste daný na voľné použitie do map a podobne. Kizon se ptá, jestli sú tam vinice, na mape přímo nejsou, ale podľa mňa vystaviť si je môžou lidi, že jo? Ne? Pokud by si postavili potom i zpracování na víno přímo z... Přímo ze hry, tak vinice tady používat budou, stejně tak olivy asi, že jo, i když je to blbost, ale kdo chce, tak si je bude moc používat, si myslím. Na jaké si to lagy mám? Taky trošku. Kdo by safe? A ano, toto stavanie je tiež zase obrovská část hry, že si tu prostě vieš upravit, čo chceš, kde chceš, čokoľvek postavit, takže tiež som tam zase nedával doslova všetko. Takže každý si môže postaviť čo chce, kde chce, akýkoľvek mód, akúkoľvek výrobnú, čiže tam to je neobmedzené. Není v základe na mape, ale dá sa doplniť čokoľvek. Super, tak tady prolítávam teďko ze vzduchu, teď sem nad pilou a nad těma lesama, tady sú zase nejaký ty prázdný pozemky, kde si môžete sami buď něco vybudovať, anebo tam nechať ten palouk a kosiť, ano. Náš Konan sa pýta, že či tá väznica je toto fantázia alebo reál.
Ještě raz, nerozuměl jsem. Jestli vesnice je reálná, anebo jestli je podle fantazie. Ona je jakože reálná, minimálně názov, ale viac menej je to fantazie. Vypadá jako fantasticky. Alebo takto by som lepšie odpovedal, tak tie ulice akože áno, sú ako povedzme obkreslené z mapy, sú reálne, áno, tie tvary a toto, ale budovy, ak sú umiestnené podobné, už nie. To aj z toho dôvodu hlavne, že jak som aj predtým spomínal, že reálna oblasť má 4x4 km a toto je zmenšené do 2x2 km. Yep. Čiže tam sa to dosť obmedzuje. Jsem u toho pole 21, ten pozemek, když si koupíte, tak součástí něho jsou ty dvě hnojné jámy, že jo? To jsme zapomněli ukázat. No. Takže tady pokud byste neměli kam skladovat hnoj, tak tady máte. Myslím, že ta jama i na hlavné farmě je dostatečně velká, ale je to taká, ľudia, čo to poznajú, čo tu aj bývajú, mám mnoho takých ľudí na stránke. Mm-hmm. Je to taká ikona, keď vieš, ideš po tej hlavnej ceste v aute, je to tam taká ikonická vec. Tak som to spravil aj ikonične a... Takže ale... To je zrovna reál, teda? No. Dá sa to predať, keď kúpiš to pole a nechceš to, nepoužívaš to, môžeš to predať. Jo, a rozšíriť si tam pole, jo, klidne. A nebo postaviť nejakú vlastní výrobu. V tom stánku Číčo dneska nepiješ, ty, já na to úplně zapomínám, ale protože tady mám speciálního hosta, takže... Tak Milhouse ti to naposlal. Milhouse posílá skleničky už, tak jdu se napít na to. A sorry, že skáču do řeči mistru Hektorovi. To jsem chcel ještě vzpomenout, že aj ty polia jsou dostatečně velké, takže aj z tých se dá spravit. Postavit tam nějaké fabriky. Někdo se ptal, ale to už jsme odpovídali tady. Jirka se mi rád, jestli by bylo možné na Moldav dát výrobu osiv a hnojiv. Já myslím, že těch výrob už tam je docela dost, jako na Moldavu. Nějaké tam jsou. A já například osobně preferujem ten reálný způsob s použitím toho Agipaku. DLCčka zadarmo od vývojárov. Tak to my jsme třeba ani nevěděli, stejně jako s tím nakládáním těch koní, se přiznám. Tak na to musíme ještě mrknout, protože ho tady máme, že jo, ale máme ho vyplay, ten Egypek. To vám poradit, jsem to aj zkoušel s tím, když si kde, ale to vypadlo z hlavy, že to tam je. Jeden ten šněkový dopravník tam je speciální, že tam dá se dát, to morí dlouho a prostě máš taky dost to spraví to osivo. Chceme zkoušet. Tak, teď jsem tady nad tím kurníkem a tím ovčínem. Se mi moc líbí ten výběh do toho lesa. Super. Ale i ta vesnička, jako to je, jestli říkáš, že většina nebo všechny ty modely jsou tvoje, až na pár teda výjimek. Většinou ano. Tak to fakt klobouk dolů. Moje. To muselo být roboty a roboty s tým. Takto. Moje sú vlastne drvia, dá sa povedať drvia väčšina objektov, čo tu sú. A potom tie, čo nie sú moje, tak to sú od vývojárov z originál map. A jenom upravený textúry a nejaký ty okna podobne, podsvetlení. No, občas. Práve pozerám, že si na jednou z tých dedín. Tam sú asi všetky objekty moje. Právě. Okrem teda takých tých malých dekorácií niektorých plotov a tak, ale budovy sú moje. Tady ešte ďalší kostelík dokonce, som ani nevidel, kde v lese. Bych typoval zašitý nejaký ten zbieratelský predmet zase niekde. Ale, hele, už ho mám. Dokonce Varhany, to už jsme zjistili u toho prvního kostela, já jsem se tam i zastavil, mi se strašně líbí tyhle ty značky na tu vodu a na plyn. Prostě takovýhle detaily, který, jak já říkám, tak ty dělají mapu a to je úplně dokonalost. Tuto jsem ještě pozerám, když jsou u toho kostelu,
Tam by sa ešte možno hodili nejaké tie hroby, to je taká klasika tu proste u nás. Tie sú všade, cintoríny. Cintorín. Bol som lenivý, zase trošku si vlastné objekty zase by som musel tiež. Aj to bude možno raz. Paráda. Možná bude zajímat, ještě jsem to tady neviděl, budou AD trasy nějaký na autodrive pro lidi, co používají? Nepoužívám ho, ten mod, ale tam si vie každý spravit svoje, ne? Takže asi počkáme, až to někdo se z toho zhostí. Já popravdě ho taky nikdy v životě nepoužil, když se k tomu nějaký furt nemůžu dokopat. Já ho používám, je to dobré a dobře to pracuje a je skoro spojím, že... No jasný, ale musí být fakt jako dobře udělaný, že jo, ty trasy, ale tam si pak nemůžeš jako nic vlastně změnit na té mapě. Jo? Nebo takhle můžeš, ale musíš si upravit i ty trasy, že jo, potom. Já když si stěhnem, že už jsou spravené do mapy, tak já si jich aj tak upravím. Jo, doupravuješ. Záleží aj podle strojov, víš. Co za hrátky, se někdo ptá. Jestli myslel jako zahrádky, jako jsou na Bergmanu něco takhle malýho, asi jsem pochopil. Já tě jsem tak asi pochopil, že asi tě myslí. Můžeš si tady postavit skleníky, že jo, klasicky ze hry. To tam všechno zůstalo. A dokonce na modhubu už jsou i zahrádky, funguje to úplně stejně jako skleník, ale je to otevřený vlastně. Takže to asi by jako nebyl problém. Jsem se ani nevšiml tady toho vysílače. Tak jo, letím za klukama, ty už jsou tady skoro hotoví. Jestli bude zítra stream, no nevím, ještě listonoš ten má nějakou svatbu, že jo? A tím, že jsme ho udělali dneska, tak uvidíme, možná, že tady něco rozehrajeme, protože mi se ta mapa jako fakt strašně líbí a těšíme se na to, až se tady nějak rozhodíme, kdo co bude chtít, protože do začátku vlastně dostanete sice 1,5 milionu, ale ta hlavní farma stojí 2,5 milionu, ale Mr. Hector nám prozradil, že když my používáme ty slevy na ty pole, na ty vlastníky, ale tak tam nakonec, jim, no. Nakonec bych to zítra stihnu, protože jsem se dozvěděl, že to nebude tak dlouho. Jo, takhle. Uvidíme, ještě se domluvíme, jestli zítra bude stream, to určitě oznámím. Jo, takhle, myslel zahrádky ve vesnici, jestli nějak fungujou, nefungujou, to je asi jako dekorace, nejenom. Tak, tady se kostelík, jo, tyhle sty, už to vidím. Já zajtra asi ťažko, lebo večer sa idem dělat na hokej. Zase hokej, mě to bylo jasný. Hráme zlotý, no to můžeme vyhrať možno. Dušan Hudák, stáhnu to, bude dlouhá noc. Chápu. Chápu úplně. Tak, já vyletím úplně co nejvejš, tady už kluci to vozí do toho sila. Takhle vypadá ze zhora ta hlavní farma. S tou vesničkou, dámhle kluci už hákujou. No, jsem na nás vydavý, jako bez těch modů, co jsme byli zvyklí. To dáme. Bez problémů. Ale když je taková krásná mapa, tak to dáme. Já si myslím. Ta mapa si to zaslouží. I kdybychom se tam utrápili. No, právě. Za tu mapu to třeba spravit. Okay, zakázku, hele, tak já někde přistanu. Já přistanu tady u kluků. Kouknem, co tam je za další zakázky. Já nevím, jak je máme teď nastavený, protože my to normálně hrajeme, že musíte v tom better kontraktu nejdřív splnit určitý počet zakázek pro toho farmáře se svýma strojema, aby on vám důvěřoval a pak vám teprve půjčí svoje stroje. Nevím, jak to máme teď nastavený, jestli to normálně bez toho. Bez tohohle, jo, OK. Já si vypnu jenom lítání a mrknu do těch zakázek. A máme tam save, sice je to v multiplayeru, ale máme tam nahraný save ze singlu právě, aby jsme mohli udělat to představení s tou hlavní farmou. Takže tam máme teďko save ze singlu a tím pádem i na tu nejjednodušší obtížnost, takže možná potom ty ceny za ty zakázky se budou měnit u těch dalších obtížností a vidíte pole číslo 9, je to to největší zrovna na mapě těch 21 hektarů, tak je za 61 tisíc
euro. 39 je čistý, anebo jak to tam je, lze ponechat. Ještě vám z toho zbyde 13 200 litrů. Řepky dokonce. Ráda. No, já myslím taky, že dneska nebudeme spát, tak toho se spíš právě bojím, že zítra nebude stream, protože my tady budeme hrát do rána dneska. No, já mám takový nápad jeden. Největší trhák dnešního večera, ty tak. Já si myslím, tak jako ještě doteďka je tady 185 lidí, to jsme snad nikdy na streamu neměli. To je rekord. To je rekord, předržíme. Trvalo by to nějaký čas. Ach, já jsem o čem hovím. Kody máme, ne? Žil slipe. Kody? No kody máme, nějaký. Jo, od tebe vlastně máme nějaký kody. A dneska noše. No, tak bychom mohli udělat soutěž, ale... Balíky jste ještě nikdo nikam nevozil, že jo? Ne, ale tak. už nakládám teda. To je dobře, jenom je zatím nikam nevoz, ale to bychom zjistili i tak. Takže já vyhlásím, super, vyšlo to akorát na 10. hodinu. Vyhlásím soutěž. Kolik si myslíte tady z těch dvou polí našich, to znamená 16 a 4, kde máme pšenici, tak potom, co to kluci sklidí, nebo i já teda se přidám potom, konečně, tak kolik z těch dvou políček, z té 4 a 16, kolik z toho uděláme balíků slámy? Jakou děláš velikost? Děláš stejný? No to balík před... Jo, počkej, to... Mr. Hector, sorry, to dělá. Co si volil? Jakou velikost balíků děláme? To je ta nejmenší 125. Takže 5000, už to vidím. Takže kolik 125 balíků uděláme na těch dvou polích, který dostanete do začátku, který teďko tady sklízí kluci, to znamená 16 a 4, a dám vám na to zase do 22.05, takže 4 minuty. Start. Už vezmeme i ten tip, co tam byl předtím. Takže kolik 125 balíků uděláme slámy tady na těch dvou polích. A Šmudla, ty jsi tam měl co? Ať ví lidi, co vyhrajou? Anebo zase uděláme překvápko? Hele, mám to říct. Překvápko. OK, tak je to překvápko. Oni si stejně většinou už potom vybírají, protože buď ty výhry mají, nebo to, co vyhrajou, tak už mají. Takže se teďko domlouváme. Doufám, že jsem vyřídil i ty resty, co jsem měl, to znamená ty výhry, které jste si nevybrali, nebo na který jsem zapomněl, spíš takhle. Takže myslím, že teď jsem to řešil s klukama. Já jsem si právě uvědomil, že tento balíkovač má i ty největší balíky. No, my když jsme to hráli před streamem, tak já jsem v něm seděl přesně v tom, co ty, a začal jsem dělat taky ty malý. Ale už klidně necháme ty 125, ono je to asi jedno, ať lidi nematem. Ať nejsou dvě velikosti. Ať zase neříkají, že to je falšovaný. Podplacený, jo, přesně. To budu říkat stejně. Hector, máš jednu otázočku, začí máš na mapě Katarínku. Katarínku? Co to je? No, někdo tu píše, že Mr. Hector, máš v mapě Katarínku? Nevím, co je Katarínka. Taky ne. Já jednu znám teda, ale nevím, co by dělal na tady mapě. Určitě nevím, ale to tak... jsem řešil otázky, tak... Je to byla nějaká holka z 19, tak si tam je to možný. Možno někdo... Známý. Někdo místní možno. Má na mysli možno nějaké město? To ani já nepoznám. Možno, nevím. Tak listonoši, teď jenom přemýšlím, jestli pojedeme na tu čtyrku tou samou cestou, co jsme jeli před streamem, anebo... No to obeď. A nebo radši ne. Co mám tady za sebou? Ježiš, vy mi tady dáváte, tyhle. Kudlo, kam jdeš? Jdu s tím na pole. To tady... Čipu tyhle. Cítíš se k pedál, ne? Plynovej. Ne,
Akrát jsem zapomněl přiřadit prostě zpátečky na on před. Stejný bus máš 10-5. OK, takže píšu stop. Stop do chatu, takže od teďka konec typovačky. Zase budeme brát toho, kdo je buď nejblíž, a nebo trefí přesně, když by byli dva na stejno, tak dáme nějaký rozstřel. Nebo nějaký dva potom, to ještě můžu asi vzít. Nějaký, protože to má zpoždění na streamu, tak určitě nějakou půl minutku můžeme dát rezervu. Katarenka je zrůcanina kláštora v Dechticiach, tady píše. Mm-hmm. To už vím, ano. Nie, tá tam není. Ale pak píše, ale to je jinde v Malých Karpatoch. Ne, je to daleko, ale no. To už je dosť mimo zóny mapy. Mm-hmm. Tak, ja sa musím podívat, kam jedu vůbec a jestli jedu dobře. Je na šarku. Já jsem to měl vzít přes farmu, viď? Listonu, než spíš koukám. Tím zadním výjezdem okolo Kravína. Jo. Okej. Okay. Já se teda zdívám, že Kaďal se tam dá prejít do prdele, ještě za to nevím, tam já taky ne, no. Teď mi to došlo, že to bude lepší fiknout tady přes farmu. Jsem si myslel, že si to budem pamětať, že ta cigarety to je úplně prekopané trošku. Jdem na váhu, jestli funguje. Jo, vypadá, že jo, 18 tun by mohl mít kombajn. Nezliš ty. A prázdnej. Ptá se Martin Elhota, jestli se bude mapa ještě rozšiřovat. Jestli myslí jako na 4x4, nebo... Ta PC verze bude stejně velká jako velikostí? Ano. Jo. Kravky, jak už si tady polehávají ty ještě s tím. Nádhera za mě jako... To bude za nočná šichta. No comment. Nejedna. Už jak právě. Špudlo, jedeš s majáčkem? Jo. Špudla si pořídil majáček dokonce, listonož taky, že jo? Jo. Já ho mám od té kolektorky, protože jsem tu kolektorku tady. No jo, já jsem, jo, to je taky naše pole tady, aha, tak bacha jo, to vedle je naše, koukám. Ano, to je naše. Že už jsem tam udělal podpis nějaký hezký, nehezký, ale štěstí ne moc velký. Jo, on si ji složil. Ano, kruspoje si tady zhodlí po sebe. Mr. Kreca, co bude za výrobny v PC verzi, jestli ještě budou nějaký další výrobny? Možná ten řezník, že jo, to jsi říkal? Ano, to je momentálně vlastně už aj tam. No a zatím nemám v pláne žádné další, jakože zabudované do mapy. Ale samozřejmě tam je vždycky ta možnost si sám postavit čokoliv. Že jako dlouho trvala stavba mapy? No, to jsem se chtěl taky zeptat. To jsem chtěl navázat na to, jak jsem se ptal, jestli to děláš sám. A jak dlouho to teda fakt trvalo. Podle mě to je takový jako pozvolný přechod z té 19-kový, že jo? No, povolně jsem to začal robit už v 19-ke. A jsem to chcel vydat v 19-ke. Ale dá se povedat, že teda 22-ka přišla celkom prekvapivo skôr, než jsem čakal. Takže nakonec som to ani nestihol spraviť, skôr než vyšla. No a potom úplne nejak nemalo úplne zmysel ani pre mňa robiť to do tej 19-ky. Bolo to dosť v pokročilom stave, ale stále nie je hotové. Stále to vyžadovalo dosť hodín.
No tak som teda samozrejme prepol rovno na 22, kde ale hneď obrovský problém bol ten, že oni zmenili kompletne ten systém šáder na budovy. Takže tie budovy, čo som mal z Felsbrunu, som už nemohol použiť. Čiže ja som musel tieto domy, ktoré tu sú, bez toho som si to jednoducho nevedel predstaviť, tak som sa rozhodol, že tie, čo musím, tie bez ktorých si to proste neviem predstaviť, tie pretvorím, aby som ich mohol použiť, tie objekty. A mnohé ďalšie, čo boli použité, tak tie zóny som kompletne prerobil. A neviem, či tam, myslím, že tam aj boli nejaké obrázky na Facebooku, možno sa nájdu, že jak to vyzeralo predtým a jak teraz. Ja som vlastne robil aj onem, takú sériu porovnávacích obrázkov. Na Facebooku, jo, tvým? Áno. Určite dám i odkaz tady, kto by nevedel. Trvalo to, neviem úplne povedať proste koľko hodín. Ja myslím, že z Modhubu ten link je na tvojí Facebook, že jo? Pod tým logem. Z Modhubu? Tam máš dole logo, myslím, vždycky autoři mají logo. A mají tam link buď na svoje vlastní stránky. Já myslím, že ty tam máš Facebook zrovna, ne? Myslím, že mají, ale já ho nemám. Aha. Nemám já odkaz tam. Tak ale to, ty... to jsem se jich tiež chcel opýtať, že? Jak se to vlastně pridává? Já jsem na Modhub v životě nic nedával, takže to nevím, ale můžu to zkusit pozjistit. To budem muset napísat někomu tam na Modhube. A nebo máme tady i v Runkách kluky právě z Vidy Hostic a z jiných map jako... Můžem ti hodit do Discordu. Si můžem zeptat. Keď chceš někam hodit na Facebook. Ten já mám odkaz na tvůj link, takže to já ho jenom doplním potom tady po streamu pod to video, kdyby lidi chtěli. A ptali se teda, kolik to bylo hodin zhruba, jenom na týhle mapě 22-kový. V těch hodinách to fakt nevím povedať, ale odhadujem, že tak tých, no kľudne 1500 to mohlo být prostě. Ano. A robil som to počas posledných 3 rokov. A je to vidět i na té mapě, že to prostě není rychlo kvaška. Odflaknuté, že to není odflaknuté. Viem aj povedať, že kedy som s tým vôbec začal, kedy som nad tým začal vôbec nejak uvažovať. Mám tu ešte fotky, čo som si robil okolo reálnej tej oblasti a tak. Moment. Takže prvé fotky, čo tu mám, úplne prvú fotku, kde mám odfotený jeden z tých kravínov, je z 15. apríla 2020. Už si začal dělat tyhle nové modely, co měly být jako původně v 19. ještě, jo? Úplně začínal na mapě, jako tak nuly. Ano, prvoradé byly samozřejmě modely. Snip, toto, Martin jeho tam píše skrz ten link. Aha, až podle počtu stáhnutí, jo, tak ti dají link a logo autora. Tak to si myslím, že nebude dlouho trvat. Asi im treba aj tak nejak dať do sebe vedieť, lebo ja si myslím, že tých stiahnutých mám už dávno, dosť teraz. Lebo však ja som toho moc síce nerobil, ale mám aj z predchádzajúcich hier, tam je... No bude sa to blížiť 5 miliónom stiahnutých. Už ako včetne 19 takého modelu a podobne. Aj 17 ešte. 17 dokonca. Však pôvodne Slovenská vesnica je 17, tak pokud sa na to tu ne. Já ji začal až v 19, no. Já už 17 právě. Já čekám, že až v 19, začal jsem se aj podporil, takže... Díky. Jisto podporím aj tento rok, jisto. Tak, a to bych chtěl poprosit i všechny, kterým tato mapa se bude líbit, jako doufám, že bude. Tak mají samozřejmě taky šanci podpořit autora Hektora právě přes jeho link na donaty na jeho facebookových stránkách. A já tam dopíšu 100% pod tenhle ten stream a pod každý video, který budem dělat na této mapě. Protože si myslím, že si tu podporu 100% zaslouží. Já jsem mu taky nějakou kačku poslal. A splnilo to moje očekávání jako
víc než jsem si myslel. Na těch stáhnutých mám konkrétně 3,6 miliona celkovo za celou dobu. Tak to si myslím, že už jako to logo asi by tam mohlo být. Zkusím to zjistit, když tak si, my spolu jsme v kontaktu. No, jasné. Takže když bych zjistil, jak to je od autorů jiných map nebo modů, tak můžeme dát vidět. Tak kolik tam špudle máš teď, nebo kdo tam je, listonož? Ukazuje ti to balíky v tom? Ne, ukazuje to jenom litry. No ale jeden má 5000, tak já jsem to tady probíhal, ale ještě jich tady je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 a zbytek máš naložený, tak od toho by se to dalo možná odhadnout. Já se totiž bojím, jestli to vůbec stihnem, víš, sklidit za dnešní stream. Tak tam 140 tisíc. 140. Takže 22 balíků. Však podíte se toto na balíkovačku, koliko tam je balíkov. No to vlastně bude vidět v lisu. To mě teraz napadlo, že však tu máme, no, máme to ten mod? Teda to DLCčko? DLCčko, ano, je. Jo, jo, to by mělo umět. No, teď už to můžeme prozradit, už je stejně konec typování, ale... Tak můžeme povedat. No, kolik máme teďko balíků, schválně? 33. 33, takže koukneme na ty typy jenom, ať víte, jestli jste byli blízko, ale docela jo, ale docela jako některý ale typy. Hej. To by mohlo klapnout tam. Ty poly jsou, se můžeme podívat, rozlohou podobný si myslím, 4 má v pozemkách 3,78 a tohle má 2,60, takže z té 4 toho bude o něco málo víc ještě. Můžeš skočit aj do traktoru, aby si ukázal. Jdu na to. Ty to sbíráš ručně, jo? No vlastně jo, protože jsi nechtěl skopírovat trasu z Curseplay, tak... Já jim tam nějaký Curseplay zapnutý. Ano. A tak já si tu šoférujem trošku. Jo, ty nemáš dokonce ani vykládání zapnutý, jo? Máte tam zapnutý ten na... jak se to volá? Rome Bale Extension, nebo něco takové? No ono je to, my máme... s čím to přidali? S Govillem? Ne, ještě předtím. Vermeer. Jo, s Vermeerem. Takže ten to vlastně počítá automaticky, no. Já nemám na mysli počítadlo, ale automatické zastavování a že ti aj automaticky vyloží ten lis. Aha, tak my to hrajeme většinou přes Curseplay a ten to dělá sám vlastně, no. Aha. A co tam zastavíš? A tím no. Epsilonkem? No to jo, ale stejně musíš zastavit, aby on to nepřijel, že jo? Jo, u těch, co nemají dvě komory, tak... Bohužel jako nezastavujou. Jestli chceš, že které já ti tam můžu skopírovat trasu z Curseplay? No. Se můžeš jenom vozit. A ten by to právě měl umět i vykládat jako automaticky, no. Že si zastaví a... Tomu Stanko vyhrál jsem, ještě jsi nevyhrál, ale možná si můžeš tipnout už, aspoň blíž. No, já moc, že ani nevyhraje. Ale co hodím, tak co mi teda pozdraví, koliko tam je těch balíků, tak některý by už vyhrali, no. No, jestli tam bylo kolik, 30 něco teď? No, je... Asi typu kolem 80, no, že to bude. Můžu taky soutěžit. Můžeš, ale nic nevyhraju. Nic nevyhraju, přesně. Viděl jsem učitko vytartsky. Tak jenom mrknu do chatu, ještě rychle. Jo, to je tom Stanko, ten už bych chtěl výhru, ještě jsme neskončili. Ten jste pořád. Megatucek. A tady se ptá Martin Papaj, jestli budeš robit aj slovenské podnebě do 22. Podnebě, jakože počasí, alebo... Nevím, co ti myslel. No, jako já nevím, jestli nemyslel ten kalendář toho růstu a podobně, nebo jestli je tady upravený. Ten je originál, jak v hre, ale protože podle mě celkom sedí ten, čo je v hre. Jo? No a myslím, že úplně v pohodě. Georgie, máš místo? Ty vole, ani Valtra nemá z Passenger, jo?
Co to má Pesenger? Nevím, jestli chci do Zitora. Tak pojď se do G-Siba. Ne, já budu jezdit. Nehoráznost. A tak jo, a počkej, ty nabíráš balíky, no tak to jedu k tobě se podívat. Ty vole, pustím no, protože, no, víš co jsme šutnulo se smáli před streamem? To. No, že si ještě nic nevyved. Jo. Jdeš se na to hned mrknout. Nemůžeš mi nechat streamit. Tak. Pojďme se podívat na Šmudlu, jak mu to jde s balíkama. No, tak nás to čeká všechny tady. Jako se dívej. Ale Šmudle, jsi máš trénink jako tenkrát na té zavý dráze, tak toho se nebojím. Na těch narodkách? Jo. Byl taky trénink, jak prase, ale trénink. Karel Věcek, mapa na PC vyjde asi kdy, ještě neví, Hector říkal v řádu jako možná měsíců, nebude to fakt. Myslím, máš dobrý komentář od Martina Erohoky. Ty už si vyhrál nás? No jo, to je fakt. Sorry. Tomu kalendáru ještě, on je vlastně spravený, autori ho spravili tak nějak podle Německa. Čiže já si myslím, že nevím, jak čo poviete vy chlapci, podle mě celkom sedí na naše podnubě. Istotně, však není mi daleko od Německa, takže... Pravda. Čiže já si myslím, že tuto ani netreba nič upravovat. O, vůbec. Když tak klidně napiš, co jsi myslel tím slovenským podnebím, jestli to bylo myšlení nějak jinak? Jestli nemyslel třeba jako kalendář plodin. Tak to myslím se jich. To jsme se ptali, no. Tom Stanko, Autoload, no, nemáme, no. Řekli jsme si, že pojedeme tuhle mapu právě tak, jak jsem sliboval na začátku 22. A ještě jsme se k tomu nedopracovali, že pojedeme na jedné mapě fakt reálně, bez módů, nebo bez takových těch pomocných, přesně, cheatovacích módů. Ale krem kurz to je. Tak kluci, já se musím zase odskočit na chvilku, tak Šmudlo, neudělej nám ostudu. No neboj, to si můžu dělat dost velkou, už já to bude tam může. Já si myslím, že Špule ty konáš autoload. To je fakt. No, přesně. A na Orání jsme říkali, že si budeme půjčovat George zase, že jo? No, to je těžký prvý. Tak já jsem za chvilku zpátky. Já vám zále v té osmudlu pojíčám. Jako autoload. Ani na autoload. Tak boži. Já pak musím nějak pozrabit šmudlu, ne? Pak kdo je majitel farmy, vole? No tak, se dobrý prachy vždycky. Budeme obydva, já ne, tak to tož. Ale tak, pokud bude za dobrý prachy, jak lidě. Rozumím. Vole, lista na až, jsi zapojďme přikurtovat, vole. Kdybych to přikurtoval, tak už se nehneš v tom odtaď. Ale, no až. No ty vole, já jsem si ten balík dal tak na hovno, že teď. No. Tak teď se chci vidět. Nevím, jestli jste odpovídali Jirkovi Semerádovi, mapa co hrajem, jestli je ke stažení. Na Modhabe. Je dokonce v popisu tohohle streamu, takže když klikneš zobrazit více pod streamem, tak tam je odkaz přímo na Modhab. Kde dneska mistru Hektorovi vyšla. No, a dokonce mi přistálo něco na Paypalu, se musím podívat. Trochu neplánované, ale ale aj tak jsem velmi rád. Jiří Kratochvíl poslal 300, díky moc. Balík před kombajnom. Stojí. Já jsem na jiném poli. Tak do něj nevím, kopni a nevím co. Ty máš tam komentář od Hryho. Musím se mrknout. A na couvání snipe, že jsou zvědaví, jo, nebo? Ne, že když máme
šmudnu na autolohu. Jo, takhle. Jo, to je na orání, tak to je mohlo. No samozřejmě, proto jsem říkal, že jsem rád, že tam Mr. Hector přidal i tu vlečku s tou normální oj. hned na farmu. Ale když to už asi to dělí odvíst, jako protože... Ale kam? Přece do toho skladu těch balíků, ne? No to musíš ti vyložit, ne? Nemusíš, teď vezme, když to odkrupneš, ne? Řekli jsme, no, jsme reálně. To ještě nevíme. Pojďme reálně, takže já jí vyložím. Jo. Šmudlo doprava. Šmudlo, co nevyvádíš? Sorry. Já mohu, já... Ne, neznáš já mapu. Neznáš mapu. Neznám, no. No, tak já si nemůžu pamatovat z 19, tak ne. To musíš, ne? Jsi nejmladší, tak bys to měl pamatovat. Mě chcete moc. Paráda, i v tom městě, nebo v té vesničce teď. Jsme byli další balíky. To bylo nestíháš. Já můžu prozradit, ale ne úplně, co na vás chystáme. Vyšla od Farming Simulatoru mapa, na který se hraje e-sport Farming League, to znamená ty soutěže e-sportový. Chodím tě opravit, dvě mapy. Dvě dokonce, dvě mapy, takže určitě uděláme návod někdy v týdnu, nebo možná ještě o víkendu, uvidím. Uděláme návod, jak si je stáhnout do Farmingu. Můžete na nich něco potrénovat a 100% z nich uděláme nějaký stream, tady nějaký soutěže. Máš tam další komentář, další nápad. Tak to přeští, já nevím, kde je teď. Tam toho je tolik. Od Martina Elhoty. Se ukáže, vyhodí list to naše z traktoru a bude s tím valníkem sám couvat. No, uvidíme. Naštěstí tady do toho sila se to dá plnit popředu. No ale myslel ty bolíky, ne? Já si myslím, že to nemáhlo sila, z toho otočil ojí. Tak se zpátky teda. A ještě mu to má to komentár. Já to slyšel. A teda jestli to viděl. Nový krystal, hej? Tak co by to asi mělo být? Teď mi zůstala růže na poli, tak já tam zajdu za váma a mohl bych chvíli něco dělat. Kromě teda nabírání balíků, no i když, mohl bych to vyzkoušet. Ještě jsem se dneska nestihl strapnit tady. Dneska bude stačit, že se budeš iba dívat. Já si do toho z radosti pustím slipe. Já bych se musel trefit s koněm na most nejdřív. Končíš v řeky, hej? Už jsem u vás. Můžu další zaměstnanec je seknutý. Já mám plno balíku, takže já čekám na listonoše. Píše hry pro mě jenom Rudlík prej. Objevili jsme je tady, no, rudlíky. Mr. Hector je tady rozházel různě taky po mapě, ale naštěstí jenom jako dekorace. Rudlíku už jsem si užil. Určitě jde tak tyk na balíky. Nedávám na snipa pozor, abych ho neprešel s tým traktorem. Blkván objektem, šmudlo, kde seš? Dvakrát. Jo, dokonce ty si říkal, vyhýdli to, no, že vyšel mod na... Na ty balíky, že můžete válet ručně a už dokonce pro multiplayer. Takže by nějaký... Dobrý, já ho našteluju, to kombajna. Ten mod, kdy můžete ty balíky, pokud ale stojí tady na té kulaté hraně, tak je můžete dokonce ručně válet. To je super, on nefungoval v multiplayeru, takže v nějaký nový verzi určitě ho vyzkoušíme. A to by se nám mohlo hodit tady, viď, teďko. No tak slyšte, je to tady pro tebe už.
Připravený. Počkej, já tady teď musím... Mám spoustu... Se jmenuje Arnold Schwarzenegger. Spoustu práce s kombajnem. Tak, už frčí. Ježišmarja. Mně asi vypadne internet za chvíli. Ale jak on by to, jo, ale jak mi to naložil, ale jak mi to naložil elegantně, abych jenom přijel, položil to a mohl jít zase dělat něco jiného. Jo, jak na vidosticích, jak mi vypadl internet, co? Na konci. Počkej, a ty kleště, no my tady máme zase kursplay ještě, ty kleště otvíráš jak? Já je teda otvírám, že shift a K. Ježiš. A to mám na kamerstice, to je jednodušší. Jo, tak já si tady vypnu kursplay na tom, zitrovi, vydrž. Když tak se jenom otevři a bože, je vlastně normálně. Jako. No ale mě tam furt vyskakuje, jo takhle. Tady. Pojďme chci dívat. Jsi při sebou. Co se bojíš? Kdo se bojí, nesmí do farmingu. A teda tu rudu. Pipe, to máš cintu a poslal 10 kaček. 10 kaček, tak to je výplata pro mě dneska asi. A jak říkám, dneska máte jedinečnou možnost ještě se na něco, cokoliv zeptat mistra Hektora, autora téhle perfektní mapy. Takže klidně pište do chatu. Samozřejmě, jestli se můžu přimluvit, tak mu poslat za tuhle parádní práci i nějakou podporu. Jo, to bylo od Tomáše Cintuly, teďko, 10 kaček, výplata. Děkujeme. Každé eurovolačku je dobré. Já tak tuto práci za to oplatí. No ty to vypadáš mudlo, že to děláš ty, když tam je vidět tvoje jméno. Ale on se se mnou jenom vozí, jo, abyste viděli, tak... Dobře, že to dělá, že tam nesedí vyjastěvou, hej? Kdyby viděli tři jména, hej? Mr. Hector, tady dotaz, jestli už pracuješ na nějaký další mapě, se někdo ptá. Ještě nie. Asi ani dlouho nebudem. Já si myslím, že to nebude jen tak brzo. Určite to budú nejaké menšie mody. Aj predtým boli otázky aj na stránke. Niektoré z tých budov, nejaké tie maštale a podobné, tiež chcem vydať aj ako samostatné pre iné mapy. Mm-hmm. Napríklad. Ups. Tam stránko píše, že a prosím ťa, choď sa na výskaz. No, pěkně hulvácky jsem nabral ten druhý teda teď. A ty to vozíš do toho lágru, jo, rovnou? Takže tam bude vidět ten počet potom. Nebo kdo to odvážel na farmu? Já jsem to odvážel. No. Vůbec nekoukejte, jak to tam dávám, hlavně, že to tam je. Jo, ho posunout, co? Jo, můžeš, no, on se asi seknul někde. Ostromy. Mm-hmm. Nějakou detekciu tu bere. Jestli je to tajný, jaký mody plánuješ? Ty samostatný? Určitě to budou všetky ty... maštale pre zvieratá. Nejaké tie obyčajné prístrežky, čo tu sú, pre vozidla. Uh-huh. Čo tam ešte také... Teoreticky sa dá aj ten sklad, alebo teda silo, to veľké. Celý ten komplex na farme. Jo, to vypadá parádne. Vodárenská vieš sa dá tiež sama spraviť. Potom tam mám vlastne ten sklad na, alebo teda nádrže na tekuté hnojivo. A
A ten první důvod, proč to nepřijali na ModHub, to bylo co? Ten druhý to byly ty telefonní čísla a ty reklamy, nebo ty e-maily? To bylo těž taká velká sranda. Na začátku vlastně si ukazoval tam tu vitrínu v tej kancelářské budove. No, no, no. A mal som tam nejaké fotky, ako reálne fotky z reálnej oblasti, napríklad z dňa otvorených dverí, alebo niečo také bolo pre deti. To sa aj nepáčilo, že sú tam deti. Lebo že sú tam proste fotky, ktoré, na ktoré pravdepodobne nemám práva. Jo, jo. Samozrejme písaných, samozrejme nemám. A preto som ich dal také úplne maličké, že sú tak rozpixlované, že proste nevieš povedať, kto na tom je. Vieš iba povedať, že je tam nejaká osoba. Mhm. Proste ukázať taký trochu, povedzme taký... niečo z tej reálnej farmy. To som chcel. No tak som to teda upravil, prerobil na to, čo je tam teraz. A ešte, tiež mali problém strašné, hovorili, že aby som použil nejaký kartún, nejaký akože kreslený filter na fotky osôb, ktoré tam sú, nejaký kartúnový, akože film nejaký, ako keby. Tak už hovorím, že prečo, veď to sú fotky ľudí, ktorých osobne poznám, kamarádov a podobne, všetko je to úplne autorizované. Hmm. Takže toto som si nedal, to tam proste... Ale aj tak som tam dal nejaký taký ten taký filter, že vyzerajú trochu kreslené, ale sa mi to dokonca aj viacej takto páči. Yeah. Ale toto som im vysvetľoval, že to je akože plne autorizované a tak. Omíhal sa pýtať, že či už, či sa už je výťaz, no ešte nie. Ešte nemáme posekáno a... No ty ide mi točí, že kdyby si jako v tom kombajnu seděl a... tak bys viděl, že byl teďko zaseklý nějakou dobu. Čas... Aj barikovačka byla zaseknutá, já jsem napravil barikovačka a potom jsem vyšel... Kombajn taky právě. Ježiš. Aby dva boli zaseknutý. Tak jsem jich napravil obi dvoch. No ale seděl z kombajnu přitom. Vidím. Tak. Akurát si tady skočil, když jsem vypínal. Ale já jsem tam chtěl skočit, ale ono se mi to za prvý začalo lagovat a... Tak mě to lagovalo, strašně. Pak jsem zjistil, že tam sedíš ty. Proto mi to dočně trvalo, nebo mi to začalo tak lagovat, že... Voda, už tak to protáhneme klidně, ale to vypadá, že bychom to mohli stihnout. Na ty tři hoďky. A i tak dneska máme stále 150 lidí. No. Takže se klidně ještě ptejte. Já pak zase přesednu do něčeho jiného. Vystřídám s listonošem potom pro změnu. Půjdu si odvíct tu hrůzu, co jsem si tam naložil. Už to je asi jedno, naložím tam tyhle dva a jedu. Vlastně máš otázku, že či kolik si toho, no, jich mám tam už. No dneska právě nic, vůbec to nestíhám. Zase na to těším, chtěl jsem si i nakoupit. Ale ještě nemám nakoupíno. To právě bude ta noční. Jo, to bude ta noční, přesně. Až to ráda. No, a jde to teda vykládat jenom tím, že tam projedeš? Jo. Ne. Já tam jdu odfrčet tady s tou nádherou, krásně se mi to povedlo, musím se pochválit. Už vidím ty shorts, videa z toho, nebo zas ty. Z toho ten klip ti co... Jo, klipy, já jsem si nemohl vzpomenout, no. Tom Stanko, jestli se dneska nejde spát, no, tak jako hrozí to. Hrozí to, je víkend. A hry. Poslal do najít. Pěkně. Pěkně. Hry, díky moc, za chvíli to tady zařve. A jak jsem slíbil, tak veškerý dnešní donaty tak poputujou. Poputujou na kontramistra Hektora. Outroad si má asi s pluginem. Tak to bylo one shot. Harry, díky moc, 1290 kaček od Harryho. Tím, že si YouTube z toho strhává půlku, tak já to vždycky dorovnám a pak to přepošlu mistru Hektorovi, aby dostal plnou palbu. Jenom mi řekněte, jestli jdu dobře k těm balíkům, kde to bylo. Doprava, teď musíš doprava. Už teď? Jo. Tak, moment. Teď. No může jít spodem asi to vzít. Takže ještě jednou, Harry, díky moc. A?
Ještě rovně? Jako skrz to silo, jo? Jo, už tě vidím, tam skákat. Už tě vidím. No, paráda. Tak a můžeme mrknout, kolik jich tam máme teďko? To by mělo být jenom na přiblížení. 43 balíků, takže... Kdo dával míň jak 43, tak ten už je out teďko. Můžeme si na to i posvítit, tady parádně. No to je právě... Právě to tom Stanko. Jo, ten co už chtěl tu výhru vlastně. Ten chtěl tu výhru. Takže to už je dva za té. Pod 43 už můžu smazat. No tak nech si to tam ve schránce, jestli to máš skopírovaný. Strhektor se tady prohání po své vlastní farmě. Na koni. Využívat konomu tě. Teď nevím, tady jsem v šoku, 1,90 euro za měsíc, na SK jsou to 10 fliaš, jo takhle, fliaš, flašek, chápu. Ale tam jde o členství asi na mém kanále, samozřejmě když budete chtít podpořit mistra Hektora, tak tam jsou jednorázové příspěvky přes PayPal, asi nejjednodušší, jak ho podpořit. A hlavně si z toho nikdo nic nestrhává, jako YouTube a podobně, anebo aspoň prostě nějaký minimum. Co já mám zkušenost. Takže pokud byste se rozhodli mistra Hektora podpořit, tak určitě přes ten jeho Facebook, přes odkaz na PayPal máme největší šance, že většina těch peněz dorazí právě k němu přímo. Takže klidně se ještě ptejte, jestli máte nějaký dotazy. Mr. Hector slíbil, že s náma, nebo říkal, že s náma vydrží 2 hodky, ale už je tady skoro 3 hodiny, takže za to moc krát děkujem. Je víkend, pohoda. Uh-huh. Ještě vládzem. Sice už jsem taky trochu, tak se hovorí malátný, ale pohoda. Však na YouTube tě inkasuje skoro 70 na 30. To si ozaj beru až těch donatů. Prosím? No berou. Z každého donatu na YouTube mě zůstane 44%, no, protože 70, nebo takhle 30 jde mě, 70 YouTube a ještě je tam daň, že jo. To jsou teda pážravci neskutečné. Jaký by jim nestačil reklam, kolko tam už je. No. A na Twitchi máš to jisté. No, tam ale záleží, kolik máš sledujících a jak seš jako aktivní a podobně tam. Ten Twitch je jako... Sice pro začátečníky je horší, nebo ty podmínky jsou tam horší, ten YouTube dá aspoň těch, já to počítám jako 50, ono je to nějakých 40 něco, po tom, co ti odečtou daň. Ale na tom Twitchi je to ještě horší, pokud jako začínáš a nemáš prostě ty hodiny a tam musíš strávit prostě x jako desítek hodin týdně, aby si z toho nevypadl, z toho programu. Mr. Kereca, ale to už se ptal, co bude jinýho v PC verzi, jen obtížnost. Teď nechápu, budou tam další výroby, bude tam přidaný ten Maze Plus, že jo, s tím Animal systémem. No, něco málo s... Pokud to bude fungovat, nebo spolupracovat. To len treba trochu vysvětlit k tomu, že pre tých, ktorí by to chceli použít spolu tie módy. Jo. Jinak samozřejmě můžete použít už teď, v této verzi, ale ne společně. No. To znamená ten Animal Enhanced systém, kde jsou přidaný ty bejci, kozy a ty mláďata od zvířat, tak ty zatím nefungují s tím modem Maze Plus. Tam jde skoro len o to, že tam potom bude možné si doupravit v těch konfiguračních souborech mapy. Jak jsem spomínal, například je krmivá pre zvieratá, aby bylo možné koupit u obchodníka. Mm-hmm. Alebo v případě, že někdo hrá s tým Enhanced Animal System módom,
tak vie si doupraviť zase ten mesokombinát, aby do neho mohol voziť aj bíkov a iné zvieratá. Jo, takhle. Špudlovníci z toho nedelej. Ja som byl ešte horší. Ten mod, ten Enhanced Animal System, vydáva aj samcu. Já jsem dokonce do něj dělal češtinu, tak nevím, jestli bych se musel podívat. Já myslím, že v tom mají prsty kluci z LSFM, ne zrovna od Andyho. V tom... No, ty zvěrata, co tam jsou, ty modely, ty jsou od něho. Takže já jsem do toho dělal češtinu a ty češtiny dávám jako k nám do jedné roomky na Discordu. Takže jim to můžu taky poslat. Protože už jsou to mody z ModHubu, tak ať to mají. Ale on nefunguje na konzole, ne? Podle mě, nebo jo? Nie, to je iba pro počítač. To je jenom PC, že jo? Šmudlo, spadlo ti to. Svítr. No jo. Prý kdy já jsem byl lepší, jo, Stanko. Ban, ban. No jasný, jo. Já tam naložil 20 balíků s typ 3 a... No víc jak chci, ale nakládáš je líp. Počkaj, ti pojedu, dobrý. Ban. Drživotní ban. Tam Stanko. Ale je divný, že dneska už to, tomu Stankovi neto ani ne, neblokuje zprávy, jo? Už si asi YouTube zvyk i na tu číču. Asi jo. asi je to na mém kanále tak používaný, že už to YouTube zdal. No jo. Spovedali, že musíme to povolit. Já se nesoustředím. Já když to skurtu, tak ti skurtu i vidle, že jo? No právě, protože no, to odkurtnávej hlavně. No, no. Řeknu, právě, já jsem to předtím od... Bacha, no. Za tebou šmudlo s kamerou. Prdele, to si daří. Já jsem to předtím odkurtoval moc brzo a ty jsi vytlačil, no, tak to sorry. No, to právě měl lag zrovna v té době. To je trefa. Čo je to zvláštní, že... Když se ti šmudlo něco stane, tak říkáš, že máš lag. Dobrý, ale... To už předtím. Za chvíli vypadne internet, neboj se. No. Jo. Tohle však tady je ta otrokazina. Ne. Jakej. Jaký debil se zase... No, nevrý. Tak jenom dolů. To máš s tím tohle, YouTube nic jiného nezbývalo, tak si museli zvyknout na číču. Asi jo. Už je čmudlo. A druhý vlastně mod, to jsem chtěl doříct, jeden je na to válení balíku, že když se k němu postavíte takhle z boku a máte ho na té kulaté hraně, tak ho můžete kutálet, to by bylo docela dobrý na ty půdy, že jo, jak byly na Bergmanu a podobně. A nebo když vám překáží na poli právě, tak si myslím, že i v reálu asi by to jako nějaký zdatnější makáč odsunul. A druhý byl ten Open Cut Bales, si myslím. Ajajaj. Harry. Páne jo, tak Harry za chvíli to tady zavrčí. Už to začíná. Už to začíná. Finále, velký finále. Velikánu. Tak to jsem si naběh, jak jsem říkal, že to dorovnám zase. No, další. Vidím. Takže máme tady 2490 kaček od Harryho. Ještě maličkost pro mistra Hektora. A Roman Lemberger 100 na sváču, na svačinu. Děkujeme, díky moc. Šimon Urlíček, nebo... Uríček, dobrý večer, chci se zeptat, jestli bude potřebný nějaký dodatkový mod, aby jsem mohl mapu spustit. Nemusíš mít vůbec nic, stačí stáhnout mapu z ModHubu, jak na PCčko, tak na konzole a můžeš začít okamžitě hrát. V tom modu nový farmář, to co hrajeme my, tak tady máš do začátku všechny tyhle stroje, můžu je vlastně ukázat teďko. To bude stejný pro konzole, že jo, vlastně ty mody, tyhle ty spouštěcí. Takže jsou tam 4 střední traktory, Zetor Crystal, John Deere 780, Valtra Valmet 875, John Deere 4755. Tak, a to jsou ty donaty, teď to dorazilo na stream. 2500 nebo 2490 kaček od Harryho, díky moc.
Šmudl, ten stanko asi chce dostat. A kilečko od Romana Lembergera na sváču, děkujeme. Takže to byly střední traktory, jeden velký, ten Fast Track, ale to skupoval, ne, listonoš? Jo, tak ten, sorry, ten tam nebyl, ale byl ve slevě, OK. Jeden kombajn od New Hollandu, 770, tam dostanete k němu obě dvě lišty. Jeden pickup, Kubotu jsme si dokupovali my, aby jsme to mohli projet s tu mapou. Dvě vlečky, jak jsem říkal, od Rudolfa, jedna s tou pevnou OI, jedna s tou otočnou. A kolik jsou? 18,5 kubíku. Kde jsou ty adaptery? Jeden na obilí, jeden na kukuřici. Mulčovač dokonce tady máte do začátku. 10 eur. Jan Goliko. 10 eček, děkujem, díky moc. A je tam aj otázka pre Hektora, že toto. Jak je Ježího připravená na velký mašiny? Nie, Ježího ho chceme ráda zaujímavá, že či tu mapu tvoril pri zamestnaní, alebo sa živí iba tvorbami map. Pri zamestnaní. Tak ještě o to větší poklona. Tak, to bylo těch 10 eček od Jan Golitko a Visno, to znamená náš George, dvě stovečky, tož na kafe. Aby byla lepší mapa. Díky. Tak já jenom projedu ty stroje. Od Amazonu dvě sečky, jedna sazečka, musím z toho vylít úplně, válcovačku na pole od Dabla. Která? To je ta 12-metrová. Jeden rozprašovač na hnojiva anebo na herbicidy od Hardyho. Rozmetadlo na vápno a jedno na hnojiva. Ta 42-metrová amazoniácká. Rozmetadlo nervy. Rozmetadlo močůvky anebo ten aplikátor. A to máš cintula, ještě 100 kaček na podporu mapy. Díky. Ty se nedoplatíš. No, tak to se nedoplatí dneska. Ale myslím, že mistr Hector si to 100% zaslouží. Tak, sekačky, jsou to ty, ta bokovka od Kunu a jedna čelně nesená, jedna obracečka od Kunu, řádkováč, sbírací vůz, list na balíky, ten už tady používáme, přeprava balíků, klasicky ten podvál, pro zvířata jeden míchací vůz od Silokingu na kolik? 22, úplně stačí. A na přepravu zvířat už jsme zkoušeli a dokonce mistr Hector nám poradil novinku, kterou jsme nevěděli, že si z něj můžete ty zvířata převážet a vykládat, začít na nich jezdit kdekoliv jinde na mapě. Já myslím, že to je jenom právě na převoz do těch prodejních bodů a těch vykládacích, takže super. Rovnačka do silážních jam, jedny válce do silážních jam, čelní nakladač. A spousta Tipe. Zase nástrojů. Mapo, 10 eček, paráda. Musel jsem podporit, ne? Dobře, díky. Tak když tak vezmu, já jsem taky podpořil 10 eček, protože... Dáš do soutěže, že jo? Jasný. Jo. Takže, vidlice na balíky, anebo vlastně tohle to bere všechno, že jo? Dokonce hnůj, řezanku, slámu, seno. A siláž, tak to byly ty donaty poslední od Tomáše Cintuly a od Idema, od Mapa. Díky moc. Tak, jedny vidle na palety, jedna žíce, vidle nebo hroty na balíky. A tohle už jsou podvály na ty lišty, takže jednu na tu kukuřičnou, jednu na obilí. Asi 4 závaží nebo 3 kousky závaží, co už máte do začátku. Tom Stanko, už to mám za 3,5, no ano. Nezahynu. Rád to udělám. Rád to dorovnám. Pojďte házit až do nejty. Tak já jenom mrknu kolik. Hele, už tady zbývají tak poslední dva, tři, jsem chtěl říct čáry. Kostavař, tak poslední dva, tři řádky a budeme mít jasno. No a skoro nám to vyšlo. Máme 22.55, takže necelý 3 hoďky jedem. Škůdla to tady luxuje s listonošem. Všimli jsme si, víte, dneska na ten kurz play listonoš, že to tady vynechává takovýhle cancoury.
No. Bude muset muset mrknout, nebo já se můžu mrknout do shopu na tu lištu, kolik má metrů, a pak se mrkne schválně, kolik má na kombajnu nastavený crossplay. Mobilný adaptér 7,5, a kolik má crossplay? 8,2. Takže on si blbě načet, no. Tak to je on. To je další. To je on čo. Další, Roman Lemberger, další 2 kilča, ještě malá podpora pro Mr. Hektora. Tak, díky, díky. Ještě díky, díky. Tom Stanko, s krachovým Číču, dneska do něj. Za to ten ban máš. Jo. Ach jo. To jsou mý fanoušci, no. A vědu, že to je ty bože. Vědu, že začal. Tak, to bylo... No, Harry, ne, myslím. Nebo byl tam ještě nějaký donate předtím, ale... Harry spustil lavinu, za to díky. A tohle byl ten poslední alert od Romana Lembergera na 2 kilča. Díky, díky. Já bych přečet ten poslední komentář, ale nerozumím mu. Nechápem. Já taky ne, no. Nerozumím tvoji reči kmeňa. Stažil jsem se, ale nedal jsem to. Georgino, kolik tam toho máš? Tam vidět? Jsi úplně prázdnej. Jo, jsem vysypal momentálně. Okej. Zde není chytrý, čusak je? Ajajaj. Jo. No, ten aby se nepřidal. Takže přistál tady litránek od listonoše. 1000 kaček, díky, díky. Tak to mě dneska fakt zrujnujete. To je přesně on čo. No, šmudlo, napral to. Šmudla dal cenu do soutěže. To stačí. Přesně. Nip, můžeš mi přijít pomoct? Kde seš? Víš čo? Skoro pri farme. A s čím ti mám přijít pomoct? Víš čo? Povíš, krejčího jsem. Ježiš, ty děláš u Krejčího. Má to trošku kopľov. Trošku. A v čem? A nemůžem to... John Deere. Jo, už tě vidím. Snažil jsem se, nevytlačíš to s tímto slabým. Ale vytlačíš, všechno jde. Já ti můžu ještěrkou, hele, tady nakopnout někam, počkej, schválně. Řekli jsme bez toho, bez modů. Už tak právě. Tak to prvnávalo někoho. Ale taky bez kradení ještěrky. No já ji vrátím, šmudlo. To jsme si dali podmínku, že ty ještěrky samozřejmě si budou moct všichni půjčovat. Ale budou je muset vždycky vrátit zpátky na místo činu. 150 lidí po 3 hodinách, tak to je prostě pecka. Ježíš, tak tam nevím, jestli ti pomůžu s ještěrkou, kámo. Ještě ty schody tady, ne? Ale schválně... To potřebuje aspoň toto, o 10 tonku. No, a tam jak ses dostal, prosím tě? Tam je cestička. Ale já můžu aspoň vyzkoušet, ty vole, ještěrka jezdí po schodech dokonce. Jak to říct, já jsem se ještě nestratil tady. No, já už jo. No, tak jdeme, máš to za pokutu. Už jsem ti upostal. A to ještě málo, ale právě. Tak tohle bychom fakt ještěrkou nedali, no. To ani omylem. Tak se pojď odvíst. Dobrý. Dva ale. Díky moc. Tak a jdu zpátky odvíst tu ještěrku. Jsem nevěděl, jsem chtěl vyzkoušet, jestli jezdí po schodech. Čmudlo? No, jedu tam. Rokovaný objektem. No já tam jedu. Ček.
Pane bože, počkej. Jedu. Ale, ale to je takový hajzl, ten Ton Stanko. Prý, když by teď každý poslal z té stovky, nebo když by každý poslal stovku, tak je to 15 000 a já bych platil 7,5. Takže no, si, jak se slyšel, posejte do nejdej. Kde je? Jeho jméno? Ban? Dalšiš 10. Tak, nevím, kde ta ještěrka byla, myslím, že někde tady, doufám. To je to. Tak. Musíme nahrávat nový save. Určitě no. Určitě tady dáme novej. Já si len taky jem, jste někdo novej save. A nechci toho chyt, tady někdo poslal 10 kaček, Jirka Gubiš. Díky, díky moc. Ta to rozběhlo, no. Hoši to rozběhli, naši největší útok. Bylo pretěkavý, čo? Tak když ti všichni pošlou aspoň 10 korun, tak pořád stejně si bude muset platit 700 pade. Proto jsem poslal aspoň 10 eurů, víš? Kdyby jsem poslal 2 eura, tak byl asi čeho z toho, 5 centů? Pravda. Takže poslední šance, dneska to protáhneme, dokud tady nepozbíráme ty balíky. No, tak poslední šance zeptat se na něco Hektora, mistra Hektora, autora téhle mapy, který přijal pozvání na náš stream dnešní, za to ještě jednou moc krát díky. Tak. Já bych chtěl jenom tak doplnit, když jsem viděl tu ty dvě vesničky, jak byly opravdu skvěle udělané a ty detaily, tak mi spadla brada. To každopádně. Jako jak jsi říkal, tam pomalu jako lidi naposílali víc jak Blackovi na Neroskách. Já to pak musím spočítat, no, nekoukal jsem, nepočítal jsem to. Někdo se ptá, Martin Papaj, jestli nemá mistr Hektor na PC verzi do BG a v plánu zapsat Islámu. Tak to se samozřejmě dá na crossplay verzi, ale slama se používá v bioplinkách. Já popravdě nevím. Aspoň já jsem teda neviděl nič také. Nepoužívá se přece. Však slama nekvasí tak dobré jako ostatné. No. Slama nejhorší kvasí právě, že? Tu keď necháš smoknúť, tak maximálne ti splesnivé, a nie že ti zakvasí. Co máme na té trojce, ale do toho už se pouštět nebudem, koukám, tam jsou sojový bobci. Ale stejně pojedeme ten nový save, že jo, jsme říkali, takže... Jo. Takže to odvozíme jenom na farmu postupně. Dneska to zapíchnem, ale furt tady vidím 153 lidí, takže za to moc krát díky. Vždycky, když uděláme stream v nějakou neplánovanou dobu, tak přijde nejvíc lidí, že jo? Ale dneska si myslím, že tam je ten důvod jasný. Tajný host. Za prvý přesně tajný host. A za druhý tato pecková mapa. Novinka, absolutní novinka, dnes vydaná na modhubu pro PC i konzole. Vapka tady asi není, že jo? Do začátku na farmě. Je tam. Jo? U toho... Jako pravé stroje, u té rampy. Aha, ok. Stanko, fakt, dajte mu někdo banat. Já už tady taky koukám, jenom si tam píše sám se sebou, jsou nejlepší v tom chatu, ne? Ale v tom stanku, jestli chceš, až bude 20 000 najít, tak ale ty budeš platit půlku. Nikdo mi neodepisuje, nevadí, odpovím si sám. A kde je ta vapka? Jo, tady už stojí u ní. Ok. Prodal kočko mobil.
Už vidím, jak sa tu práši. Na tohle mě užije. Dívej, z té rampy, to je super. A Hector přišel mít toto... Koně. Koňomuta, ne? Tak to ste asi videli všetci takéto video, jak umývajú slona v automývačke. Jo. Fakt, jo? Ja to dobrý. Tak všichni ne. Ešte mi tam zbylo něco, idem, počkej, ja ti tam sypnu, protože s tím asi se nedostanu dovnitř. Ja sa ti trošku zrovnám. Dobrý. Kolik bylo těch balíků? No ještě nevíme, protože ještě je tam kluci sbírají. No... Kluci, já je sbírám. Dobře. On nezbírá, ale já už vím, kolik bylo balíků. Jo takhle, ty už to dokážeš z toho, viď? Z lisu vlastně spočítat. Jo, to tam je vidět. Ale musíme spravit takovou napětou atmosféru, ne? No. Jo, nejdřív to tady poklidíme. A už vím i vítězem. No, vidá. No, já mám takový tým, kolik tam bude. To čo bolo. Neptej se. Nevšiml jsem si toho žebříčku. No já se taky totiž tím největším strojem vydám tou... Nejmenší priestor. No jasně, tou nejhorší uličkou, ale to jsem přesně já jako. Ještě jsem ho neměl složený, že jo, nahoře. Takže... To bych se skoro typoval na šmutu, ne? To umím jenom já tohle. Ale šmuta to dokázal už. Tam laguje pěkně. Laguje asi safe na serveru. No a máme celou, no, takže safe. Jsme to dali po hodině dneska, takže to odpovídá. Ty automatický savey. Lepší tak raz za hodinu, jako každý 20 minut. No jasně, no, při tom streamu, že jo, tam to pak jako štve akorát. Tak jak? Tak to spočítáme podle lisu a vyhlásíme soutěž a konec. No tak já už potřebuji se sbírat, teď tam hlásím dvě balíky, ještě dva balíky jsou na poli, takže... No, aha, tak to už asi jako vydržíme s tebou. Jak se nic nestane. Tom Stanko se raduje, že vyhrál, samozřejmě, jako vždycky. Tak když to slípá, to vám nehlásím. Vyhrál ban. Když se opýtal, že čo vyhrál, tak ban. Vyhrál soutěž nejaktivnějšího člena chatu. No víte co, nevyhrál ban, on vyhrál tu utratu, co musí dát Hectorovi. Je. Co jasný, ne. Tak, ještě proto, jestli tam nepřibylo něco novýho, tohle jasně, to je na balíky otázka. Už také nic nechodilo právě, že? Teď se ti nějak daří, já to myslel Tomáš Cintula, jak jsem projížděl zase pod tím silem, určitě s tím kombajnem. Tak já jenom zajdu mrknout, že tam žádný balíky nezbyly. Tady jsou ještě dvě, no ty vole, no tak jednou se 100% nedostanu. Můžem ho tam šoupnout, jak ne? No, ty vole, má. No ty vole, tak... Já si nepovedal ojojoj, hej? Ojojoj, to už pak jde do tujího, jako. Dokud Šmudle neříká ojojoj, tak to ještě je dobrý. Když to začne hovorit, tak už je to pak. Jsem se chtěl kochat a zase jsem narazil s koněm do brány. Teď se mu asi dobře rozsvítilo v kebuli. No. Ještě máš tady, ale... No já vím. Říkám, k tomu se nedostanu. Ne, tady ještě. Kde? Tam byly nějaký dole, no, ještě myslím. Ale to je jedno, tak jako z lisu si to načtem, že jo? Z jiný lis jsme neměli, takže... A to máš tři další. Takže... Hele, to bych asi neřešil, no, přesně. Nějaký balíky tady jsou, ale z lisu to bude jasný důkaz. Dobrý, odvezem to. Tak jo, takže než dojdeme na farmu a rozloučíme se s váma, tak ještě možná poslední dotazy na mistra Hectora a
případný donaty, ale říkám, jestli chcete mu poslat plnou částku, tak určitě přes jeho Facebook, který dopíšu tady do odkazu pod tohle video, kde mu můžete darovat donaty přes PayPal. Brej, ty vole, on jí toho koně nabourá. Jak já ho naboural? Ale myslíš, Šmudlo, jak máme ten mod na ty traktory, že se staví na zadní a s tím forsážem, někde s tím nitrem, že to bude fungovat i na koně? Asi ne. Nevím, jako to se neskoušel. No já jsem zblblej, že jo, z toho z Redemptionu, jak teďko hraju Redemption ještě. Tak tam, jako tam když si s tím koněm uděláš nějaký pouto, ne, tak s ním můžeš dělat smyky a stavit ho na zadní. Tak jsem to teď chtěl vyzkoušet. Tak, kde máme ale list? Já ten nitromod nepoužívám, protože já nemám numerickou klávesnici a on se nedá přebindovat. Jo, takhle. Já používám na ten, jenom na to stavění na zadní a to funguje moc dobře. Jo. Stůj ty, hata titlo. Tak, jde mrknout do toho lisu, teda kdo tady vydržel až do konce a vydrželo 150 lidí, tak za to fakt moc krát díky. A když si zapnu nápovědu, tak tady vidíte důkaz bílý na šedým, 74 balíků. A Listonen říkal, že už našel dokonce vítěze, nebo někoho, kdo typoval nejblíž. Tak úplně přesně to trefil Filip, 74. Filip 74, takže gratulka. Určitě se mi ozvej buď na Facebooku, do Messengeru, anebo na našem Discordu, tam to je jistější, tam jsem častějc. A domluvíme nějakou výhru. Šmudlo, ty může říct, co jsi měl v plánu darovat, pokud bys to měl, tak se můžeme domluvit na nějaký jiný výhře. Hele, je to Air Grand Liner. Takže jedno z těch DLCček ze Season Passu jedničky, který bylo součástí, myslím, k tomu majáčku, že jo? Jo. Takže pokud bys to DLCčko už měl, anebo jsi měl Season Pass, tak se můžeme domluvit na nějaký náhradní ceně v podobné hodnotě. Někdo je nastartovaný, tak teď se chtěl jenom... To tady chcípneme, já si vypnu nápovědu a chci z celého srdce teda poděkovat mistru Hektorovi, který přijal naše pozvání a předvedl nám a provedl nás touhle s tou peckovou mapou Karpatský venkov. Děkuju všem donatorům, jak říkám, tu částku dorovnám a pošlu ji určitě mistru Hektorovi na podporu jeho tvorby. A díky samozřejmě klukům, znamená Idemovi, Šmudlovi, Georgeovi a Listonošovi. A díky všem na chatu a zase někdy příště se mějte. A čus čus. A ještě nechám mistra Hektora na mu poslední slovo. Za mě moc krát díky. A já velmi děkujem aj za pozvanie. Užil jsem si to. Všetkým děka za fantastickou podporu aj doteraz počas tvorby. A ještě je tu dotaz, teda. Uh-huh. Čítam, že či by som mohol robiť nejaké naučné videá, jak modelovať budovy a podobne. Nemám to v pláne, nesľubujem. Možno raz, keď sa vo mne prebudí nejaký ten youtuber, ale myslím, že to není úplne môj šálok kávy. No, myslím, že by ti to šlo. Ono to přijde tak nějak samo od sebe, jsem zjistil. Já jsem měl dokonce něco takového jako v plánu udělat nějakou prostě bandu nadšenců a s nima společně dělat nějaký podobný videa, třeba se k tomu nějak dostaneme a možná, že i s mistrem Hektorem. Takže ještě jednou díky moc a vy všichni se mějte. Čus čus. Čau čau. Čau čau. Čau. Čau.